údajne riešia uh, Chelsea a Inter mezi sebou Lukaku, uh, Lukakua, Onanu, Danfrisa, Kulibaliho a Šalobaha. S tím inak, že ty si povedal o, o tom Onanovi, tak ja to len tak dodám, že Di Marzio písal, že ak príde ponuka za Onanu 50 miliónov, že bude pre Inter veľmi ťažké to odmietnúť. Uh, agent Paula Dybalu, Jorge Antún, vyvrátil špekuláci o tom, že Dybala je jedna s klubami z klubů z Saudské Hm? Co ty na to vravíš? Mál hmm, by teda oste po této výborné sezóně v AS Rím? A neočekávám, že by Barca měla dalších 80 milionů navíc na to, aby kupovala tady Bernarda. Já jako, ja se klidně vsadím, můžeme to jako první sázku, že Bernardo na 100% nepůjde do, do, Bar, do, do Barcelony. Já jsem s tím úplně jistý. Čau, zdravím vás u nového rozkecána, Je tady další díl naší pravidelné rubriky a klasicky vás zdraví úderná dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska budeme řešit uh, finále Ligy mistrů, respektive uh, vítěze a novýho držitele poháru, takže pochválíme bledě modrou část Manchesteru. No a rozebereme si vlastně celý finále a i tu pouť Ligou mistrů s tím, že on ještě bude potom speciální podcast. Uh, s Liamem, že jo, o potom vlastně jakoby čistě o City a o Lize Ano, přesně tak. <laughs> Super, jsem rád, že se jako povídáš. <laughs> to je skvělý, týbe. Takže... Okrem výkru... finále Ligi Majstrov, okrem finále Ligi Majstrov ještě rozobereme prestup Messiho, to je jako trošku těž velká téma. Jo, jo. A potom taktěž Saudskou Arabiu a to, co vlastně vystrájí posledné týždně. Benzema, Kante a tak dále. Mhm. Mm -hmm. No a zároveň Vilko vám chce říct něco s článkama. Já vám s článkama chcem povedať. Chcem vám povedať, že na Hero Hero okrem uh, bonusových častí fotbal netradičně vychádzají i moje bonusové videa. Dve, tri, nevím koľko si jen tento týždeň, protože jsem chorý jak pes. Hmm. A, práže povedať, a práže vám chce ještě něco povedať do týchto uh, O Google podcastoch. Yes, Jest, vy, co jste na Hero, tak si to můžete pustit, podcasty si můžete pustit ať už na Google podcast nebo Apple podcast, což normálně do té veřejné části to nedáváme, ale celou tu YouTube část a i Hero část si tam potom můžete pustit přes tyhle dvě platformy, akorát je tam návod jako na Hero, jak to udělat. Takže, máme za sebou úvod kruku a na Hero dneska máme tématy přestupy, že jo, prostě všechno, co se Prestupy, děje. je... Přestupy, špekulácie, presledek. Jo. Takže Havertz, Mount, Lakaka a všichni další. Jop. Yes. Takže tak, no a pojďme, pojďme asi začít tím, tím finále mistrů teda, že to je taký hlavní. Mm, to je pocity. No. Um, já jsem to streamoval tady s klukama, na, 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 co jsou jakoby na Hero, tak jsme to přes Discord Takže si to ani nesledovali tím pádom. Cože? Sledo takže si to ani nesledovali tím pádom. O, jak to myslíš? Nesledovali? sledovali? No tak většinou se rozebrají blbosti, víš, ani fotbal. Ne, ne, no, ne, tak jako, tak jsem nebyl ty, takže jsme koukali na fotbal a nerozobírali jsme píčoviny, že jo. Aha, ok. Ne, jakože fakt, no, jako, no, jsme celou dobu jako koukali, že jo, jakože. Uh, mm. Takhle tak my se tam rozbírají pičony jako v kdy jsou ty zápasy nudný, že jo? Ale jakože tady se furt něco dělo a hlavně třeba jako... To, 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 to tam dost jako prožívalo, takže spíš jako takhle. Fíha. A fandilo Star City, alebo? No Inter. tak většina fandila většina Interu, že jo? Ale měli jsme tam i jednoho zástupce jako City. Byl to teda fanoušek Barcelony, ale, fand... ale v tom zápase fandil City. Mm. Takže... No, a mo moje pocity, jako z toho, jak jsem říkal, tak kluci, co jsou na Discordu, jak to ví. Hele, je to asi nejvíc neočekávaný průběh uh, toho finále. Já jsem prostě nečekal to, že Inter bude mít víc šancí než City a nakonec prohraje. To je, to je asi to je jako fakt nejméně očekávaný uh, výsledek, který uh, bych si já před zápasem typu. Já jsem čekal, že. Buď to bude úplně, že si ty přejdou, že jim prostě dají 3-4-0 a úplně je jako zdemolujou. nebo že si ty budou brutálně lepší, ale povede se jim dát třeba jenom jeden gol. a nebo třetí, že pokud, Tak za mě si ty bylo lepší. Tak kámo, jako. Myslíš, minimálně že golový jako šance. Viac... No, no dobře, tak jako, jako, jako že... dobře, jasně, že byl lepší na míči, Poveď Samozřejmě, si... a bavíme se City versus Inter, jakože, chápeš. Povězme ale... si úplně, že kdy přišly ty šance City? Oni přišli vlastně až po tom uh, Interu. To jo, ale jako za mě, nevím, tady se jako že vůbec prostě... neskodím, protože za mě za mě co měli, jakože si ty tam neměl žádný velký další šance. Tam no, byla no, šance, ta Hálanda vrála, na začátku. No, no dobré, ale no, o čem vravím, že vlastně si ty si vylaně vytvorilo, potom dali ten jeden gol a, vlastně no. a vlastně až, ještě Foden šel na brankára. No, no, ale to bylo už za stavu stavu jako potom, no. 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 no, no, ale že vlastně Inter si vypracoval šance až potom gole City, kde už asi ne, logicky. tak to určitě nesouhlasím, kámo, v žádném případě. A jaké malé šance? A jaké malé kámo, šance? tak Ako, jako že... Martinez šel sám na bránu zastavu 0-0, ty vole. Sice ze strany, ale šel sám na bránu. Kdyby to nahrával Brozovi, tak ten dává no, kdyby to nahrával, brány. ale nenahrál to. Zako, z, ale je to šance, jak, jak, kámo, teď závaj... sám na bránu. Jakože co do té doby jak, by byla retar... za větší šance? Žádná. No, to, že to nevím, druhá říct... věc, ale kámo nemůže hrát i zase na srdíčka, ty vole. A říct, že Inter neměl šance předtím, to úplná to je zase... Však je, je to, že hrám na ale za koľko těch šancí mali, jakože väčšina no, mě, šancí... No měli jich určitě více jak City, vole. No však, ale tak to je jasné, že mali více, ale že... Ale já se bavím za stavu 0-0, jich měli více jak City. City, no, měli jednu šanci Haalanda. Prosím? No a Inter, a Inter mal kolko do stavu No 0 -0? Inter měl toho no. Lautára a potom tam byl Barela, který pod tý chyby Edersona mohl dávat taky do prázdný brány, jako z dálky. Ale bylo to by do prázdný brány, což jako minimálně jako, no prostě je to určitě věc, co se jakoby dala relativně v pohodě trefit, ale on to trefil úplně na píču, je to vůbec netrefil tu bránu ani. Takže jako, ale určitě bych neřekl, jako, že si bylo nějak extrémně, ty to, to vůbec jako, jakože odehráli v pohodě zápas, ne, že by Inter drtil, ale v žádném případě si nebylo takový, že, no, by jako drtili, Já bych teda tak pochopil, víš, že že teda si trhalo úplně zle, víš. taky, taky ne, to potom jsem toho pochopil, ne, byl to, že si to nezasloužili, alebo něco. Ne, to vůbec, to absolutně zasloužil to ten, kdo to vyhrál, okay. ale byl, byl to no za mě to byl jako vyrovnaný zápas, s tím, jo, že Inter jako měl víc golových šancí. A což já jsem nečekal, jako vůbec jsem nečekal vyrovnaný zápas. Jo, vyrovnaný zápas určitě ano, šance těž nazbírali, ale vravím, že podle mě ty nejklíčovější šance přišly v závere zápasu, kdy už bylo 1-0 a logicky z toho vyplyně nějaký tlak No to jo, Najlepší ale šance, myslím, to Brvno, Lukaku a před prázdnou bránou a podobně. Jo, to, no to jako určitě, určitě. Mm. To tak je, no. Takže jako, to, to za, mě jako za mě to bá fakt škoda, já jsem, já jsem nečekal, že Inter si právě toho vytvoří i tolik. Mm. Čekal jsem, že to ze, ze strany City bude jako dominantnější, ale samozřejmě jako City to absolutně nemusí zajímat, jako pro ně primární to, že vyhráli. A no. taky buďme jako upřímní, konečně z jejich pohledu konečně, se jim přiklonilo i jako trochu štěstí. Prostě když jsme viděli ty, za, ty zápasy jako v, v minulosti. Prostě ať už to bylo proti City, nebo to bylo finále proti Chelsea, tak už si to prostě dávno zasloužili vyhrát. Už dávno si to zasloužili vyhrát, takže takže to, že se jim to finále nepovedlo, to podle mě jako si myslím, že se shodnou. Jako minimálně drtivá většina fanoušků City, že ten zápas ve finále vůbec nebyl dobrý ze strany jako City, tak, tak podstatně... A myslím, že to jim asi jedno, no. Alebo aspoň no, přímo jako... po tom zápase jim to bylo jedno, že... Určitě, akorát, určitě, je. ale o tom se bavili prakticky všichni, že jo. Ať už to byl Grealish, uh, Haaland, tak říkali, že ten zápas z jejich strany jakože ne, nebyl, nebyl prostě dobrý ale podstatný, je, že vyhráli a o tom to prostě je, ty finále není o tom hrát hezky, ale vyhrát to, no. Ale ze strany no, City, jasná. já to beru tak, že City je mnohem dál než jakýkoliv klub momentálně v Evropě. A takže, a navíc se s nimi dostalo do finále Inter, který vlastně upřímně neřadíme k těm top týmům. Takže jako to, že s nima Inter dokázal hrát vyrovnanou partii a měl jako víc gólových šancí, tak je podle mě pro, pro fanoušky určitě jako spíš překvapení, ale jak říkám, si ty to může ne, být ne jedno. něco sipali se vo finále, ale skoro to namotivovalo ten Inter, povedal by som. Jo, určitě, určitě. Inter pro mě mm. extrémně pozitivní překvapení, hm, až, až škoda, no, škoda toho, jak to dopadlo, protože jako tak to nemusím jako zastírat, že jsem, že jsem vanil Interu, to je asi jako všem jasný. Máme tu aj stats uh, z, z, XG, očekávané góly, City 0,95, Inter 2,07. Hmm. Tam je to v tomto směru jasně. Kam jasně tohle by Inter... nikdo neřekl před zápasem? Nikdo. Nikdo by ti neřekl, že, že, Inter bude mít víc očekávaných gólů než City. Hmm. Mě by zajímalo, že kolik z těch 2 lebo to hmm. XG se víš, podle toho, že aká je šance, že padne gól, tam se zohledňují, hmm. že hráči před tebou, z aké blízkosti, hmm. kde je bránka, ty všechny věci. Mě by zajímalo, že kolik z těch 2-0-7 zobrala Lukakova hlavička, No asi no, hodně, no, ale asi určitě to... V to... 8. minutě, tam jo. bylo XG tak 0,7 určitě. Jo, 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 určitě. Jako nebylo více jak jedna, tím jsem si jistý. <laughs> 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 ale... Yes. Uh... Čikom, no, matikář. Ale, ale, jako jo, souhlasím, to, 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 byl extrém, jako já jsem u na, toho jako nadával, že jo, a těch šancí tam, tam bylo víc, no. Lautaro taky, kdyby nesepčil, prostě mohl to dávat fakt do prázdný brány. Já nevím, jestli to byl Brozo, nebo kdo to byl na tom vápně. Mně se zdá, ale... že na vápně byl Barela a vo vnútri byl Lukaku. No, ve, ve byl útočník, a nevím, jestli to byl Lukaku nebo Jeko, Ale... Se mi zdá, že už, už to byl Lukaku je to možný, no, no, tak to bylo jako, že to byla fakt jako taková situace, že jsem si říkal, ty vole, a i ten Barrela to úplně easy mohl trefit, myslím ještě, jak to Ederson vykopával, tak tak to jako fakt mohl trefit, to prostě na tréninku by to z deseti pokusů devětkrát trefil. Mm. Ale prostě zápas, emoce, důležitost okamžiku, prostě bylo vidět, že u toho Zdernova a to úplně, úplně mimo, jakože no prostě úplně mimo, no. Mm. Mm. Takže, takže jako škoda, ten no, pro Lukaku, inter. no. No jasně, kámo, a to nebyla jediná šance Lukaku, tam měl potom ještě jednu tu pravačku, že jo, že tam z to hezky přebral, to, to končí hrozný, no. úplně, mm. No. Mm. Tak kopal to pravou, ale tak OK, no, zakončení hrozné, ale jako mě dať hlavičku z peťky, věš, to... No a tam přece bylo ještě, ještě ta druhá šance, kdy to tam, kdo to tam hlavičkoval? Když trefil hlavičkoval. Kaka. Jo, jak trefil Lukaka na ty čáře ale čáre, to trafilo. jako myslíš, že by to tráfeně, že by to šlo do brány? Podle mě by to Diaz vykopával. No, no nevím, no. Jako, že, že... podle mě už se mm. z toho i vytvoríme také memečko, že Lukaku zabránil gólu, ale podle mě by to Diaz na té čiare mal. Já, ja, ja si to myslím, ja já jsem na to pozeral mm. tak, tak z dalšího záberu, jakože jako hlavička do brvná, potom další hlavička, ale za mě by to Diaz mal na té čiare. Jako, jako byl tam, starý, v jedné určitě tam byl, dván, no. ako, určitě tam bol akože nevieme ako by možno by to nejako trafil mm. tak že by si to zavesil možno brvna dole já nevím, ako by to dopadlo nikto mm. to nevie ale mi to také že teraz Lukaku zabránil jasnému gólu lebo vlastne ho trafil mm. ako, neskočil mm. mu tam on ho trafil že on no, to prišlo no, tak taký hrozný. No. To, to, no, to sa internet to sa internet vyšali na Lukakuovi že zabránil gólu a podobne ale mm. je to je to iba internet ja by som hlavne rozoberal pri Lukakuovi to, ako zlyhal v té 90. V minutě skoro. Hmm. takú šancu prosím, musíš jo, musíš, no, prostě musíš upratať. Jo, no. jednoznačně. Musíš, prostě musíš. To jinak nejde. A, hmm. Tak se vrátím zpět k tomu, to myslím, že jsme ten zápas pozrali spolu. Majestrota sveta, tam Belgicko malo ještě nějakou šancu postupit. Jo, to a Lukaku šílení, tiež ka. Tak to, to nějak zlyhal. On tam mal snad tři tutouky v tom poslednom zápase majestrosti sveta a on tam nedal ani jeden gól. Hmm. Čiže opět nějaký velký důležitý okamih A Lukaku zlyhal Čiže Vrátím to asi do Dozvory o tom, v jakom Je aktuálné psychickém stave Nezávidím mu to popravdě mě Já taky ne, protože on měl mega dobrou formu tečka Ale tu si nikdo nebude pamatovat To každému bude jedno, všichni si budou pamatovat Jenom tohle finále No podle mě poslední rok a půl Je zo strany Lukaku velmi zlý a Ne je to jako jo, ale, ale Poslední to... dva, tři měsíce má mega dobrý čísla jako. No má, ale víš, to nikdo nerieší no neřeší, ale je to fakt, to jako, že to, jako je to řeší nebo ne, tak jako měl teďka jako mega dobrou formu, že poslední, nevím, z té dva nebo tři měsíce, jakože se mu dařilo i gólově a tak, takže... Nepovedal bych, že mega dobrou formu, ale jakože má formu, nějakou, jakože nehrál zle, povedal bych som. No, a... Prasný. Ale vravím, že Lukaku a se stává tak trochu memečku tím prestupem do Chelsea a tým, jako hrá ako hra teraz, no jakože tým, čo teda zase nedal, vtedy za to Belgicko nedala, No, jo, už určitě to, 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 nepomůže, už to mistrovství no. si to úplně odstartovalo. No, už prestup od Chelsea, hej. No tam taky, že se mu nedařilo, ale, ale, jako po tom, co převedl na tom mistrovství, tak to bylo úplně jako extrém, co se tam dělo. No. A přitom v té Chelsea mal úvod jako velmi dobrý. Jo. Až potom přišel ten rozhovor v decembri. No. A tam se z něho stalo memečko, potom majstrovstvá světa, bla, bla, bla. A vidíme, že roga pol vlastně dostává náklad Lukaku, no. No, to mega. Mega velký, škoda no, škoda. Mohlo zachránit futbal, jako píše Michael. <laughs> hmm. Jako je to tak A no, jinak jsi to prežíval no, keď jsi si ty vlastně vyhrál. Jo jinak že... kámo, k té formě Lukaka jo, to já jsem si to našel, protože čum poslední zápasy Lukaka jo, tak to máš posledních devět zápasů jo, asistence, okay. asistence, nic, O, takhle, v jednom zápase asistence, potom nic, potom dva góly, jedna asistence, potom dvě asistence, potom jeden gól, potom dva góly, potom jeden gól, potom jeden gól, potom jedna asistence. Okay. posledních devíti zápasů. Tak to je skvělá forma, dva, okay. No to je brutalita úplná. Má prostě v posledních osm zápasů je to a má dva, tři, čtyři, pět, má sedm gólů a čtyři asistence, sorry, pět asistencí. Sedm gólů a pět asistencí forma. posledních osm zápasů. To je masakr, jako. To je masakr, no. Ale zase v tom klíčovém okamihu prostě zlyhal, no. no jako v tom jo, zápase, to, to... který se sledoval, prostě. No jasně, jo, to je jednoznačně, jako tam, jako naprosto, naprosto tam. No. To prostě se nepovedlo, no, a já jsem na extrémní nervy, jako by v tom zápase, no, to bylo... Hmm. Nebyl jsem to už dostal, On to už aj dostal, jakože, opět na internete, co se týká nějakých urážok, rasizmu a tak ďalej. Já ja, tak jako rasismus no, je mimo, ale to tady je... Klasicky, nechcete. no jasné, že klasicky dostal už za to vynadáne, no. Jako, Nezávidím, o fakt tu situaci, v které mm -hmm. se aktuálně nachádza Lukaku. Jo, já taky ne, protože on měl teďka fakt bomba formu. A. Ale to je, to je podle mě jako úděl, úděl toho, že jak se to vytvoří vytvoříme že vás se vlastně ve meč, tak třeba Nunes, jako Darwin, má taky jako relativně... Jako dob... ne, teďka nechci kecat, ale mi přijde, že taky má docela jako dobrý čísla, ne? Za, za celou sezónu ve finále jako. Ako nic dám, extra, na, ako, ale. No pojďme se na to pozřídit. Já nevím, ako nakonec skončil, ale určitě to nebude, že mega mega flop. Pojďme já se podívat. Má a... Darwin má prostě 42 zápasů, 15 gólů, 4 asistence. Jako nic extra a 2300 minut. Mm. Má v průměru každou 150. minutu dá gol. Prostě každý druhý zápas dá gól. V průměru na minuty. Mm. To je v pohodě. Že to je podle mě jako mega v pohodě. Není to nic, z čeho by jsi se sedl na zadek, ale taky je s ním jako absolutně jako zbytečně, protože ty jako no goly prostě Antoni dává má 8, Já jsem to chtěl právě porovnat s Antoním, aby to bylo mm. také na mm. A Anthony má 3000 minut a má 8 plus 3. Jo, tak Antonio, no... Ten má prostě o jednu třetinu minut navíc a má polovinu gólu, no. Mm -hmm. A méně asistencí. Jako Antonio je úplně v píči, no. To je jako... Já jsem to chtěl jen porovnat, víš, aby to bylo také rela, uh, relevantné. Jo. Ale za mě se hlavně stal hlavně teda Memečkom kvůli tým šancím, které popálil, no. Tam to je jasné. Jo, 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 toto určitě na začátku tam měl spoustu těch šancí a byl taky zbrklej, nervózní, no. Mhm. Mm takže no ale, ale pojďme ještě ale... se vrátit k tomu, k tomu finále a to ještě probereme, že ty, uh, jak k tomu to koukal nebo? Já uh, jsem ja byl taky, že samozřejmě fanil jsem Interu, však to je jasné. Ty šance, uh -huh. které tam mali, no jakože jsem to tam těž prežíval. Hlavně to, hlavně tu poslednou Lukakuovu, jsem tak dost mega prežíval. Co hmm. týká všeobecně to, že jsi ty vyhrál, tak jako že zasloužili si to za ty dlouhé roky. Uh, já jsem obdivoval jedného hráča, a já jsem to už písal tu do, do, na Discordě, já jsem byl úplně z toho hotový, uh, čo tam vystrajal Onana s uh, colasem vlastně... Ten byl brutální. Ten byl brutální, já jsem byl mm. fakt... To Když jsem mal, mal povedať, že nějakého hráča z interu jsem si akože všímal, tak to byl fakt Onana. To jsme písali ještě s Johnnym vlastně do, mm. do chatu o tom Onanovi, fakt to byla topka a tam vidíte ten rozdíl, že Keď presuje někdo, já to vždycky povím na Decheu hmm. a keď někto presuje Onanu, To je fakt jako Tam třeba ta kolmice úplně to bylo nějak v závěru, kdy tam dával kolmici, úplně to prošlo přes dvě linie, a tam dával no, kolmici jako až já nevím, na koho to, to bylo na Lukaka, nebo na koho to bylo a jo opět. What the fuck? Jakože prostě skoro předfinální finální vlastně, přihrávka. Že a i s tou rozohrávkou, že oni tam byli traja stopéry, hmm. ale v podstatě rozohrával vždycky uh, Onana, mm -hmm. že ten tracky stopper tam byl někdy až zbytočný, že prostě, ne, že choď preč, zavadzaš a skvelo to rozohrával a viděli jsme velakrát, že už aj, uh, City potom někdy tak si radši počkalo a zbytočně nepresovalo, lebo vlastně jednou prihrávkou prehodil celou líniu. Jo, Takže... jo, souhlasím, souhlasím, no. Takže mě se to zase, Onana a práce s nohami, tam můžeme vidět ten rozdíl, že když máš brankára, na kterého se věš spolehnout, a když máš tam brankára, který nevě rozohrát, ona na rozhraď mm -hmm. veděl. To je to to extrémní také, mýle, tak, rozdíl. Extrémní, jako já taky, jak jsem dělal to Onano, jak si říkám, takhle, já jsem byl dost nervózní, když dělal ty věci, ale vlastně ani jednou to nepokazil. Ale já jsem byl možná nervózní z toho, že nesledu Inter pravidelně, takže jsem v něj neměl důvěru. Mm. To byl asi možná ten důvěr, důvod. Ale potom, jako je to dělá každý týden, tak ten golman jako je mega top a je to vidět obrovský rozdíl, kam Decha se snaží, ale Decha je oproti němu jako nekopa prostě, no. Samozřejmě hmm. výborný golman, o tom žádná, jako David je skvělý golman, ale vidět, že v tom moderním fotbale tohle ti hrozně pomůže, že tam to byly situace, kdy, kdy Decha by to, jednak by to nepřihrál takhle přesně a druhá věc je, že ani nemá na to sebevědomí, takže on by to prostě odkop. No já to by to odkopával. Takže se to, to velmi to páčilo, opetit. že se nebál, rozohrával to a sice Inter možno má těch vysokých útočníků, že možno v tom případě by to u nich až tak nevadilo, možno, že by ten Jacko s Lukakuom, alebo hmm. Jacko s Lautárom něco vyhráli, alebo Lukaku s Lautárom, to je jedna jaká kombinácia, hmm. že možno by tam nějaký súboj vyhráli, ale vidíte ten rozdíl, že... Fakt ten David to nakopně a prostě my tam musíme vyhrávat suboje s Rashfordom, Sančom alebo s kým. Hmm. Hej, a přitom, kdyby naš bránker byl rozhrávat vlastně pozemí jako Onana, tak by to bylo diametrálně jako odličné. Takže za mě Onana hmm. se fakt vyšvil v tomto směre uh, velmi vysoko já jsem si hned povedal, že prostě United alebo Chelsea, choďte po něm. Určitě no. A, jo. a Ale to je i Manian z AC, to je nějaký skvělý s nohama. Uhum. Takže, takže to... ona by som chtěl ještě z Interu nějakou tak se mi to páčilo, hmm. že se toho nebal. Uh, to se mi pozdávalo No a City bylo City, no. nebyl to možno úplně optimální výkon, ale vyhrali zaslouženě, mají treble. Hmm. Jo, jo. Jako za mě to fakt bylo o tom vítězství, oni prostě hrozně dlouho chtěli vyhrát, hrozně dlouho už si potom mě i zasloužili vyhrát, že byly roky, kdy byly fakt jako nejlepší a teď to konečně dokázali paradoxně za mě asi nejhorším výkonem. Za mě jako tam nebyl jako někdo, koho bys vizuelo ze strany City jako? Diaša. No, možná, ale nevím moc za co, to je spíš takový jako, že... Stoneřel nepřiš... hmm. ne, ne. dobré. No, ne tak, že bych si ho nějak extra zapamatoval. No, za, mě, za mě jako na úroveň city, což samozřejmě znamená úroveň city extrémně vysoko, ale na úroveň city ten ten výkon je jako. Ederson, Ederson pochytal góly. Jo, Ederson, OK, OK. Jo, Ederson to je pravda. Ederson pochytal góly. A to je paradoxní, že že na Ederson a občas fanoušci jako city nadávají a že je to takový jako. Hmm. No, hráč, na kterého bys úplně neřekl, že on bude nejlepším hráčem v finále Ligy mistrů. Mm. Když se jedná o City prostě. Mm. Takže to bylo, to bylo pro mě jako takový docela, docela překvapení, no. Ještě pozrám, koho píšu v Discordě lidi. Jo, Stonca, Edersona, Metrafili, Foden napíšu. Ale... píšu. Foden zahrál dobře, no. Mně se jinak nepáčilo, nevím, kde si pozeral, ale Ako na když išel KDB dole. Obrovská strata hmm. uh, Samozřejmě, ale mně se nepáčilo, jako na nové sportě hovorili, že vlastně i hrať Foden a že ako to bude úplně teda zle. Jakože já ja chápu, uh -huh. že KDB je nejlepší na světě. Ale i kdyby to něho foden, jakože to není střídání, no, že tak oni Bruno. Nežby ne ani pořa, po, podle mě ani neznají pořádně. Ale... Víš, že. Oni prostě, ho, išel Foden hore a oni rozprávali, že prostě City bude úplně jakože v prdeli bez Kevina. Akož samozřejmě já vravím, Kevin je nejlepší na světě. Hmm. Ale oni tak nepřímo disovali Fodena, že já jsem mal pocit, že město, miesto, miesto něho vlastně jde hrať McTominay. Že to je jako keby United, lebo vždycky to <laughs> United, že prostě keby jako město Bruna, ište hrať McTominay, alebo hmm. někdo, chápeš? A to jde za něho hrať Foden se nám se na mě, chlapci, ale jakože čo je Foden, čo by z skoro v tom týmu v základě, Víš, jo, prostě jo, že to je kvalitka. já ja mám komentáře, komentátoři takže To je taká istota. Jo, tak Jak my to pozerali s kamošmi, tak měli komentáře pusteného, ale jako mm, mm. z toho, hovorím si, pre Boha, oni čo z něho robí, jakože úplného, úplného čuráka robia z toho z toho Fodena, takže mm. To má tak ještě trošku pobavilo. A No, to je asi všetko. Mám tu nějaké uh, opty. Uh, čísla, že iba 6 týmov v Anglicku uh, z nejvyšší ligy vyhralo 44 a viac zápasů uh, v jedné sezóně v rámci všetkých soutěží. Hmm. A teraz no... uvidíte City, City 18-19, 50 zápasů. Mm -hmm. <laughs> City 20-21, 47. Liverpool uh, 21-22, 46. A potom opět City City 22-23, 17-18 a uhum. potom je United 2008-2009. Čiže 6 tímov dokázalo vyhrať viac ako 44 zápasov, z toho to bolo 4x City, raz Liverpool, raz United. A keď se na to pozrieme skrz roky, tak je to sasne sezóna 17-18, sezóna 18-19, Sezóna 20-21, 21-22 a 20-23. Chýba iba uhum. sezóna 19-20 a inak z toho můžeme jasně usúdiť uh, dominanci u Tumas City, ale jakože jako výborný byl i Liverpool vlastně toho minulého. Jo, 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 jo. Totálna jako dominancia v Anglicku. Jinak Guardiola první manažer v historii, který má dva trebly, nebo dva trebly s dvěma jo. různýma mužstvama. To je obdivuhodný. Já jsem to říkal už předtím tím finále, pro mě Guardiola, jestli ne teď, tak jakože s naprostou, ne, ale jo, i podle mě s naprostou to s jistotou, bym, až skončí kariéru, tak bude nejlepší manažer v historii fotbalu. Já jsem to říkal no. už, už, už předtím, jakože a za mě to, co Guardiola dělá, je absolutně neporovnatelný s kýmkoliv jiným. I prostě s Fergím, jo, jakože chápu, uh, v United to bylo brutální, dokázal tam vybudovat týmy, ale to, co to je prostě crazy, jakou dominanci má, to je, to je, až neuvěřitelný a nejenom na tom domácím anglickém poli, ale i na tom prostě evropském, no, že Mm. To, to, je, to je jakože jasně vyhráli až teď poprví tu ligu mistrů, ale prakticky každý rok se dostali extrémně vysoko. A to je jako, jako brutalita. Za, za, za mě Guardiola absolutní genius a mega ho závidím si tyto trenery. Když si dovedu představit, nebo když si představím, že mohl být tak u nás v United, tak to mohlo být úplně, úplně jiný. To prostě změnilo jako historii historii určitě fotbalu a, a Guardiola za mě samozřejmě on teďka jako neplánuje odcházet ze, ze City, ale kdokoliv jeho Já už dostane... jsem dneska čítal, já už jsem dneska čítal, že vlastně čo teda spedřil ten kontakt 25, že už ho předloží. No, ale to guardy, jsou to ještě dva, jo, jo, ale ještě jsou to furt dva roky, tomu bych asi i věřil, jakože by už tam teďka vyhrál všechno, už nebude mít jakou motivaci tam jako možná vydržet. Já bych byl i rád, kdyby šel mega. Uh, no. Ty dva roky ještě nějak přetrpíme. Skončíme Myslíš si, že třeba... skončí ta dominancia City? Neřekl bych, že skončí jako tím stylem, že by si ty najednou měli být jak United, to si nemyslím, ale určitě to nebude také dominantní po jeho konci. Jakože budou se tam prostě střídat ty vítězové. Zatímco teďka... Myslím se, já, no. Víš, jakože očekáváš, že by teďka někdo měl vyhrát kámo Premier League, to prostě bude City. Mhm. Mm já nevěřím, že no, to vyhra někdo jiný. Vůbec vůbec. Hmm. Chápu, Arsenal se může zlepšit, my můžeme posílit, ale toto jediný, co by se, tak ty vole možná, že, že Liverpool by se znovu vzkřísil, ale oni prostě si už byli předtím brutální a teďka, jak má ještě toho Haalanda, kámo, já N -n nevím, jako musel, nevím, co by se muselo stát, to jedině, že by jim došla motivace, že by prostě ztratili motivaci, protože teďka dos dosáhli toho, co vždycky chtěli. Tak to je jediný, podle mě, kdyby jako se mohlo stát, že si titul vyhraje někdo jiný než City. No jinak co se týká uh, Guardiolu v rámci Anglicka, tak v rámci Anglicka už je třetí nejúspěšnější trenér. <coughs> a vlastně v rámci Anglicka nebo uh, s anglickými týmami vyhrál věc trofejí samozřejmě Ferguson uh, ten jich má 26 těch major trophies uh, Bob Paisley má 13, Guardiola má 12 hmm. Hej, takže, takže jako, odejde anglické, jako sam... druhý nejúspěšnější manažer v rámci Anglie většinou nějakých dalších 5-6 rokov, tak ano. No no jasně, no, nebo samozřejmě, jo, pokud zůstane v City 5 let, tak, tak to pravděpodobně překoná, ale že budeme počítat s tím, že jako půjde. Tak. Uh -huh. No, je to, je to crazy, je to crazy, no to je jako. Guardiola uh -huh. je fakt král. A... Manchesteru... Ja... No pojď. No, jenom jsem chtěl říct, že my jsme tohle uřešili to téma, že Ferguson versus Guardiola a, a samozřejmě lidi jakoby, to úplně jako se s tím nezhodli, nebo primárně teda na, co se ty výstřižky, tak to bylo, že, že, to bylo hodně, že jo, no, Guardiola, že ten tady si kupuje toho, kupuje si toho, a prostě nikdo nikdy, nebo ne nikdy, ale prostě takováhle dominace neexistovala, navíc teďka, kde je největší konkurence, to je, mm. to, je no, to je, na tom to nejvíc crazy, že teď je Premier League, naprosto suverénně nejlepší liga na světě. Dřív taky byla Premier League hodně silná, ale víš, že prostě kolikrát vyhrál Ferguson ligu mistrů? Dvakrát, vole. Za prostě za 30 let. Takže jakoby, chápu, byly jakoby na tom i dřív Premier League silná, ale byly tady silná Itálie a minimálně silný Španělsko. A to byla éra i té španělské ligy. Ale teď je jednoznačně, naprosto jednoznačně éra jakoby Premier League. Ty nejlepší hráči chtějí chodit do Premier League. A on v téhle době je takhle dominantní. To je, to je fakt neuvěřitelný. No. Mm, mm, souhlasím, no. to je jakože brutální. Doplním ještě pár zajímavostí z opty. Manchester jako město je iba druhým mestem na světě, které má dvou hrůzných, uh, vlastně vítězů lidi majstrov. Samozřejmě tím mm -hmm. prvním mestem je Miláno, takže gratulujeme uh, hlučným susedom. Hm. No a... Pep Guardiola vyhrál Treble druhýkrát v kariéře. Stal se vlastně prvním manažerem, který to vyhrál s dvomi rozličnými týmami. Mě úplně jakože odbilo dekel, když jsem vlastně zjistil, že Real nikdy nevyhrál Treble. Jako to je husté. No. To Je husté, no. Jako, byl tam nějaký Ajax, byl tam, nevím, no, United, Barca, Inter, Inter, myslím, že aj AC, ale... Real nikdy nevyhrál, Barcelona, ale... Reál nikdy nevyhrál treble, to má jako trošku, mm. wow, fíha. Oni no, mm, vždycky nedali dál. ten domácí pohár, že jo? No, domácí pohár asi byl trošku problémom No a Manchester City se stal šestým týmom v Anglicku, který vyhrál teda ten evropský pohár, alebo Champions League. Mm -hmm. Po Astonville, Chelsea, Liverpoole, Manchester United a Nottingham Forest. No a vlastně šest tímov anglických a na porovnání iba tři německé vyhrali ligu majstrov 3 italianské 3 holandské a iba dvě španělské <coughs> takže tak já mm -hmm. jsem ja extrémně chorý, ale šest anglických týmů stále čekáme na Arsenal možná další rok <coughs> hm Gratulace City, no, asi, asi může mít, může mít pomalinku dál, ne, máme, máme tady nějakou půl hodinku. Takže gratulace si ty, no, určitě si no. pozvem Iliema do podcastu, kde to celý rozeberem, kdy rozeberem celou sezonu, rozeberem uh, i ten treble a, a, pravděpodobně, no ne, Milan má taky vlastně, ACčko má taky ten treble, že jo. Nebo ne? Já se jdu podívat, jestli má i ACčko treble. Mně se zdá, že ano, ale... Ne, ACčko Někde. nemá, ACčko nemá Nená? treble, je tady Celtic, Ajax, PSV, United, Barcelona, Inter, Bayern, Barcelona, Bayern City. To znamená, okay. že jsme první město na světě, který má dva týmy, který mají treble, that's cool. Aspoň, mm. aspoň Dvakrát treble má jíba Barca a Bayern. To na to myslíš? Jo, dvakrát, jo, dvakrát ho má jenom Bayern a že Barca. dvakrát? Jo, jo, jo. Mm. Jednou United, no. Pak ty ostatní tím jak jednou, no všechny. Yep. Tak pojďme dále, pojďme na toho Leoša. Yes. V Interi Miami. Lionel Messi odchádza do Interu Miami. Hmm. Vlastně Vlastne všetko to prebehlo 7.6. Já vám tak ešte v úvode hned dodám, že podcast nahráme 8.6. je 3 na 9, pretože opäť veľa vecí, veľa informácií môže vyplávať na povrch a my na to nestihneme vlastně zareagovat, protože... Je to hrozně rychlý teďka, jak je to, to přestupuje období, tak tam, tam se to hrozně rychle dějou věci. No. My budeme robiť všetko preto, aby tento podcast vyšel už 9.6., ale vidíte sami, že aj 20 hodin, 15 hodin je aktuálně uh, velmi veľa. čiže snažíme se to robiť čo neaktuálnější, ale fakt 12-13 hodina v futbali úplně, zrazu nejaký iný. Takže uh, Lionel Messi teda prestupuje alebo prichádza do Interu Miami ako voľný hráč. Vlastne to oficiálne oznámenie přišlo včera niekedy večer, už ráno alebo z rána išli informácie o tom, že by to mal byť Inter Miami. Fabricio mlčal, ale už všetci tí novinári hovorili o tom, že Barcelona to nebude a hmm. ani ta Saudská Arábia. Takže nakoniec vyšlo práve to Miami. Ještě před možno dvomi tromi týždňami by sme si povedali, že asi ta najmenej jak uh, ako je to povedať, destinácia, Nejmý... kterou ktorú by sme si najmenej očakávali, najmenej pravdepodobná. Ne... Tak, no. A nakoniec teda, Messi ide do Miami, máme tu aj jeho velké vyjadrenie, které som si uh, skopíroval a dal ho tu. Luky, ale jako tvoje, tvoja prvá reakcia, si pamatám, keď si přišel do Premier League chatu, keď si bol, asi nahrával hmm. a napísal sa takú peknú vetu. <laughs> uh -huh. Nevím, či si já ja nevím, co tam bylo. Vím, že tam bylo že... něco s Messim a nevím přesně co. to Jo, že proč jsi vybral Miami? <laughs> jo, no, e, jako upřímně jsem to vůbec nechápal. Pro mě je to nejméně logická volba, vlastně jako po všech stránkách. Já to u Messiho tomu vůbec nerozumím, protože. Já rozumím já bych. No proč? No, a budeme čítat to dlhé vyjadreně. Ono je slovenčině, takže ho budem čítat já, to má velmi těší ale. Uh, je to velmi dlhé rozhodnutí uh, vyjadreně a Messi tam v závere hovorí, že ne, čím si prešiel v minulé, před tými dvomi roky, ale to chápu ale to, P, chápu, ale že... to chápu, to, ale to tam vlastně říká o tom, kdy proč jako ne Barcelona, ano, ale ano. já spíš jsem nepochopil, jako jaký vlastně důvod přijmout jako MLS uh, vůči, vůči té saudský jako Arábi. že to no je vlastně právě to, to co z toho mě jako můžeme tam vyčítať, že, No. Alebo můžeme to vyčítat z toho, co se o Messi vždycky rozprávalo, že Messi preferuje prostředě, které mu vyhovuje. No ale to je právě další věc, kámo. To je prostě... Absolutně nevyhovovala. Kultura, jazyk, Jazdí. Ale víš, co já jsem čekal? Já jsem spíš čekal, že půjde prostě do Argentíny. Jako já upřímně vůbec nerozumím rozhodnutí Messi do MLS. Já absolutně tomu nerozumím. Mně to jako nedá vůbec žádný smysl. Mě by větší smysl dávalo, kdyby šel Ronaldo do MLS, protože ten chce budovat marketing. U něj očekávám, že po kariéře, víš, jako Beckham prostě, že si jde vybudovat značku. Ale od, od Messiho něco takového neočekávám. A podle mě, do Ameriky nejdeš za penězma, nejdeš tam ani za fotbalovou kvalitou. Můžeš tam, můžeš tam jít za kvalitou života, ale Messi podle mě stejně není ten, kdo tam bude běhat prostě po klubech v Miami. A... <tějně> Jakože tu Milo je to asi věc... Španělská komunita, príjemné prostredie. Jo, ako určite, uh, si ale... dáva asi aj na svoju manželku, uh, chce, aby hmm. asi boli niekde sa im páči Přece len Saudská Arábia je kultúrnym šokom. Já ja jsem tam sice nikdy nebol v Saudské hmm. priznám sa. Uh, mám tam iba aktuálne kamošku. Ona tam už je hmm. asi půl roka. A akože komunikoval som s ňou, ale plus Stačí mi fotky, alebo čo dává vlastně na storky nějaké příhody a tak. A hmm. je to fakt něco úplně jiné. Takže ne, ale sice jako chá pěkné, Já chápu, ale já, úplně chápu tím, kámo, tím, či... já úplně chápu, kámo, Saudskou Arábii. Já úplně chápu Saudskou Arábii, ale nedává mi smysl, proč jakoby v ho pozici si vybrat uh, Ameriku před Argentínou. Že jako, já bych chápal, Barcelona prostě odkaz. Saudská Arábie peníze, ale Amerika, co dáme si mu Amerika? Pohodový jako... život. Jako... Ok, jako pohodový život, ale ne, nebylo, neměl by to jako i v Argentíně, kde by mohl být za úplnýho boha kámo s jeho kvalitou, jak on teďka je furt brutální a kdyby on teďka přišel do argentinské ligy, tak by tam měl podle mě 60 gólů a 65 asistencí. Sice to možno ano, ale víš, on je v Argentíně za boha tak či tak. Vyhrál světa. A v a tej... jo, ale mohlo by být ještě za většího, že jo. Víš, jo, jako že ale prostě, to, kámo, to stále po, bude tam je, dva je Maradona roky. jako větší, že jo. Bůh, než Messi určitě jako jednoznačně Maradona větší no, jasná. v Argentíně. Ale, uh, pro podle ja mě podceňuješ tu stránku marketingu, jako sice možno Ronaldo je víc, ten typ, který tam bude ukazovat těhličky na obálkách časopisu alebo něco. Hmm. Ale i <laughs> Messi má něco tak jako marketing, má nějakou svoju značku a proč by ně nemohl vybudovat v USA, hlavně vtedy, ak Ronaldo je v Saudské Arábii. že to je mm -hmm. vlastně trh pre něho. Takže já chápu, že proč někde do Argentíny. Pro mě by asi ta Argentína byla takou, že nejméně očekávanou možností. Mm -hmm. už, ak, alebo já jsem ani nezvažoval velmi. Takže... No, já jako taky ne, protože já jsem počítal s tím, že jednoznačná volba bude Saudská Arábie. Ale pokud tam to nechtěl... mají majomý... skrz jako kulturu, tak právě jsem mm. si říkal, že. Víš, jakože. Vybudovat značku OK, ale co. Jako, pe peníze nehrajou vůbec žádnou roli v Messiho životě už. To už dávno ne. No jasně. To, to je Však, tam jako to nejde Já vím, no, ale právě co ti jako nabídne, jako jak vybuduje. Já nevím, já vám, jak, mě, mě to bude mě mě vysloveně o, o ten život, o tu pohodu. Prostě hmm. v Paříži to určitě nebylo kamarád ideálné. Já nevěřím, že Paříž seděl Messimu. To je prostě. Uh, hmm. vnútroštátné město... Uh, nie je to asi až taká tragédia, ako často hovorili ľudia, ktorí tam boli, ale nie je mm. to ani uh, tak, jako ako som si myslel, keď som mal možno 10 rokov. Ale yeah. prostě to Miami je prostě nádherné, chápeš? Ako, no, jako je to, je to ale je to... Florida je prostě krásna. Takže mm. podle mě toto rozhodovalo, že jednoducho dva roky pohoda, žádný tlak, dobýváš USA. Čiže on je do posledného týmu východnej konferencie to je úplně jedno, kámo, jako on v Americe, to je... To, to bude podle mě úplně nesmysl, jako že on to tam podle mě úplně zničí. Já si to těž myslím. Já si to, to těž těž tam myslím, jako právě, úplně že... v pohodě může mít prostě, já nevím, 40 gólů a 50 asistencí. A to jako zase úplně. Dělat. Jakože asi ne úplně do takovýchhle čísel, ale podle mě se fakt může dostat jako do brutálních čísel jako tam. No právě, tak on tam, on tam zanechá velkou stopu v té Americe. Jako fakt obrovskou to, je, jako, to souhlasím. No. To Jakože já, já, asi být v kůži Messiho s tím, jak se celou kariéru on jako profiluje, když na to nebudu koukat tak jako já, protože já bych si vybral Ameriku, ale být jako minimálně, ale tak taky. Messiho ho známe jenom zvenku, neznáme ho, třeba on má úplně jiný názor a působí nějak navenek a nějaký je no, mimo jako kamery nebo mimo hřiště, jo? mimo rozhovory. Ale z toho, jak na mě působí, tak v jeho pozici bych si vybral spíš Argentínu. Ale to je asi, asi, spíš z toho, že bych chtěl jako ještě víc potrnout. Já si už vyhrál to mistrovství světa, ale pořád je tam Maradona jednoznačný číslo jedna a podle mě, kdyby teď pět let drtil v Argentíně, víš, ale fakt to tam ničil a vyhrál třeba třikrát v řadě tam jejich domácí legů nebo Copa Libertados, tak by to, protože pro nás to nic neznamená, ale pro ty lidi v Argentíně to znamená všechno, i ty jejich místní soutěže. Takže já osobně bych prostě si vybral tu Argentínu v té pozici jako Messiho, no, ale, ale jako, jako ty, ty důvody, co říkal, že dává smysl. V Argentině by mal tisíc lidí před domem každý den. No, to je pravda, no, asi, no. Prostě, nevím, jako za mě v jeho očech si vybral, jakože keď teda nepozeráme na finančnou stránku a neberieme fotbal jako prácu, mm -hmm. tak za mě si vybral velmi dobře. A teda chcel už zvoli takúto etapu, pretože Messi sám povedal, že mal ponuky z Evropy, ale že vlastne bylo to Barcelona mm. alebo nič iné. Takže keď zúvažíme, že teda peniaze nehrajú rolu, tak ak peniaze nie sú nejakým argumentom, keďže zjavne nie sú, keďže Messi odmietol miliardu skoro roč, e, za dva roky, tak asi fakt nie sú peniaze žiadnym ukazovateľom, takže vlastne e, ukazovateľom nie je ani futbal, protože e, chcel iba Barcelonu v Evropě, alebo nič iné. Hmm. To znamená, že mu už nešlo ani o nejakú prestíž a kvalitu. Nešlo hmm. mu ani o peniaze. A keď si dáme vlastne, čo si vlastne potom dáme jako do alebo do výberu týmu? Iba nějakou kvalitu života a prostredie, ktoré Messi mu bude vyhovovať. Tak ak si dáme hmm. iba, že toto je vlastne nejaký rozhodujúci ukazovateľ, plus samozřejmě rieši sa aj to, že uh, Messi má mať tam nějaký biznis s Beckhamom, že by tam mali spolupracovat, Mm. jeden čas som čítal o tom, že mal by mať aj nejaký podiel v Adidase, a, či v Adidase? Adidas je Messi, ne? Jo, jo, Adidas, no. V Adidase a neviem ešte v akých ďalších firmách amerických, tak je to pro něho jednak skvelá pracovná príležitosť, do budoucna, mm. myslím, mimo futbal, no a mm -hmm. o tom životě a o tom, že aká je tam silná ta španielská komunita, sme už rozprávali vo viacerých podcastoch. Ne, to, jako, to určite je to jako jednoznačně za to ja vôbec A nie je faktor peniaze, ani fotbalová kvalita, tak si vlastně vybíral iba podle toho, kde se mu bude žít nejlepše, a v tom případě je Miami asi logická destinace. Jo, určitě, jako tady z toho pohledu určitě, jo, a i z těch amerických destinací bych si taky vybral Miami, ale jako obecně ze všeho, časý. pokud právě peníze nehrajou roli a nechtěl být v Evropě. Tak já osobně bych si vybral Argentínu kvůli tomu, že bych chtěl být i v té Argentíně jako nejlepší uh, v historii. A podle mě, že on kdyby jako treba, to ničil tam, tak to. Třeba to takhle vyvrhnout. Myslím, jako že no. my je v pozici, že by on musel někomu něco dokazovat. Nebo kdyby chtěl tý... někomu něco dokazovat, tak ostane v Evropě. Jako Klapeč. Takhle. Podle mě, jako já si myslím, že on v Evropě nemá nikomu už co dokazovat. Ale v, Argent, že v Evropě ho prostě minimálně většina fanoušků ho bere jako nejlepšího hráče historie. Co se týče evropských fanoušků, to si myslím, že ne všichni určitě, ale myslím si, že většina fanoušků ho bere jako nejlepšího hráče historie. Ale v Argentině fakt berou víc toho Maradonu a mně osobně by to bylo něco že by to byl takový ten milník, že si řeknu, ty vole, chci jim to ukázat Myslíš, v té Argentině. v té Argentině. Kámo, kámo je, to se vsadím úplně o cokoliv. Půjdeš do Argentiny, skoro generácie. Kámo, já vole... že generácia 20 a méně pově Maradona. Kámo, to tak, no nevím, nevím. To by ale to, jako, ale jsem takhle, takhle, takhle ti to no. Tak by mě to zaujímalo. Potem, kdyby si se 50 lidí 30 plus a 50 lidí jakoby, nebo 50 lidí 20 a víc a 50 lidí 20 a míň, tak podle mě vyhraje Maradona. Že prostě to rozdělí, že jak mladší, tak starší, tak podle určitě vyhraje Maradona. On je tam absolutní bůh v té Argentíně. Té, já, já nevěřím, nevěřím, tomu, že to, že Messi vyhrál jakoby to mistrovství seta, takže, takže to tam změnilo. A to třeba mě osobně, kdybych byl v kůži toho Messiho, tak by to bylo něco, co bych chtěl ty vole, ještě mám tam jedno políčko, co v životě můžu dokázat. Protože v Americe jako už nic nedokážete, maximálně OK, nějaký biznis, v pohodě život, OK, ale ale už tam vlastně nemá jako nikomu moc co jako dokazovat. OK, zanechá odkaz v Americe, to, to je samozřejmě jako pěkný, ale ale já já osobně bych si vybral, vybral radši tu Argentínu, no, Pr protože Hmm. Nesouhlas. Jaku, jaku, nie, nesouhlasím, súhlasím. Ako ako nie to tvoja voľba. Hej. Hmm. ty ty sa ty si sa prevtelil do kože Messiho, nie ja. Ja v kože Messiho vyberám si. A teda sa rozhodujem iba pro toho, že fakt teda som finančne zahojený a že neberiem to hmm. ako nejaký argument, že tam mi dajú miliardu a tam mi dajú iba 10 miliónov, neváha a idem do USA. Hmm. Hmm. No napíšte svoj do komentářu, no, jestli, jestli USA nebo, Argentina. zpátky Argentina, no. Mm. Mm? Fakt, no. Já, ja by som, v ja tomto uh, neváhal, že ta Amerika mu dá fakt podle mě hrozně, hrozně velá možnosti a je tam hrozně velá penězí v té Amerike. Fakt hrozně no, ale tá, Já vím jenom, že kdybych chtěl peníze tak do Saudské Arábie, pro mě právě peníze nehrajou roli. Právě proto, víš, jakože to, no, že dělá je, potom po kariéře peníze, z sféry, je to no. je jedno už to je jedno, že to z jiný sféry, víš, že on kamo vydělával prostě skoro 100 milionů euro ročně. No. To, to je prostě jako, ale vydělával to já nevím, třeba 8 let, nebo 10 let takhle a předtím vydělával třeba 40, 50, to je prostě já si pr proto nemyslím, že že ty peníze jsou role a proto v Americe já nekoukám vůbec právě na tyhle mimo fotbalové věci, protože ty mimo fotbalové věci znamenají jednu věc a to jsou peníze a ty vz, nehrajou pro ní roli. Takže a v fotbalově si myslím, že ta že by, ty nám peníze, mohly dát víc. Možná, že by peníze hrály rolu, kdyby nedostal těch 800 milionů v Saudské Arábii, ale dostal by jich, já nevím, v... vole, někde, já nevím, v... Kde by se mohlo mě mu páčit? No jasně, ale jako vycházíme z toho, že on odmítl peníze, to znamená, že peníze tam jako nehrajou roli, takže proto jsem je jako nedával... Do no možná nehrají roli v kombináci no. s tím, co by ho tam čekalo v té krajině. No, no, no Jo, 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 chápu. Že to za to nestojí. No, keď to jo, tak to povedať. chápu, chápu. Lebo například dneska jsem uh, čítal vyjadreně Karima Benzemu. Samozřejmě, lidé mm -hmm. to samozřejmě budou hejtovat, lebo on povedal, že... Jasne, Končil viděl, a že je v, v zemi. Ako dobré. Uh, samozřejmě znie to pro někoho vtipně alebo komicky, keď ti dají 100 milionů. Hej, tak jo, tak jasné, mm. že to povie, vie, že každý povie, že je to blbost. Ale mm. treba si uvedomiť často fakt, že akí jsou tí hráči, akí jsou tí ľudia, ktorí fakt v to veria. Mm. A ja teraz nevrávím, že keď mu tam dali 5 milionů, že by tam išiel. Ako zase buďme jakože realisti. Mm. Ale podle mňa je to jednak to znamená strašně veľa pre tých ľudí a pre tú krajinu, že tam toho úspešného moslima dotiahli. Hmm. A jednak keby si mám vybrať jakože uh, akože hráča, ktorý tam bude viac pasovat, ktorý si skôr zvykne, tak verke tomu, že Benzema si tam oveľa skôr zvykne ako nějaký Messi. Jo, Čiže ja je to Benzemovi, samozrejme, ide tam o tie peniaze to je hlavný dôvod. To nevravím, že nie. Hmm. Ale jinak by zvažoval 100 miliónov Messi, v Saudské Arabii a jinak by zvažoval 100 milionů v Saudské Arabii Benzema. Mhm, mm No to je jednoznačně jako. To jako treba povedať, že to, my to tak náboženstvo tu možnou v Evropě jako neberieme, že nepozeráš na to. Možná by si tiež zvažoval, či chceš jít do také krajiny, kde jsou uh, nějaké striktné pravidla, kde se to takto hrotí. To by ti asi tiež nebolo lákavé. Hej. Mm. Ale oni to berú tak, že vlastne keby boli v nějaké domovskej krajine, lebo keď tam dodržiavajú všetky tie zvyky, tradície a ty si s tým vlastně úplne OK a ešte k tomu dajú 100 milionů, tak to je pre teba akože win-win situácia. Jo, je to tak. U, to, u toho je to taky mega sedí, no. Uh -huh. Čiže však vieme, že koľko tých hráčov ešte mají tie ramadány, oni to dodržujú, a celý deň, chápe, že fakt tým žijú. Vím, mm -hmm. že náš, nám akože ateistické Európe to môže byť akože niekedy vtipné alebo niečo, ale oni si fakt tím žijú, dost veľa tých hráčov a dost hráčov to fakt berie zodpovedne, že nie je to iba také, že sa tým nejako píše, že tak sme moslimovia, ale vlastne nič nedodržujú, ale veľa z nich fakt tak žije. Mm -hmm. Takže tým pádom je to pro nich velké plusy do také krajiny a ještě zarábať skvělé peniaze. Takže yes. Benzemovi celkom aj verím. No? Yes. Poďme, poďme asi dále, ať uh, se posunem. Pojďme dál, abychom se posunuli. Tak je to velká téma zase, no, tak Messi, no. Musíme mu zase věnovat ne, ne, jako to určitě, ale jsme jsou spistí soudský Araby, protože to tam potom ještě řešíme. Tam ještě tam zabludíme. Tak jdem na ty uh, výroky toho Messiho, kde to vlastně celé zdůvodňuje ten rozhovor. Uh, Messi. Rozhodol som sa prestúpiť do Interu Miami. Ešte nie je všetko úplne uzavreté, chýbajú niektoré detaily, ale rozhodli jsme sa pokračovať na tejto cestě práve tam. To hovoril ak včera o 9. vieme, že už aj oficiálne stránka komunikovala jeho fotku a tak ďalej. E, áno, pravda je, že som, že som sa samozrejme veľmi chcel vrátiť, myslím do Barcelony. Veľmi som sa tešil z možnosti vrátit sa, ale na druhej strane, potom, tom, čo som zažil a po, mojom, a po mojom odchode som sa nechcel znovu ocitnúť v rovnakej situácii čakať, čo sa stane a nechať svoju budúcnosť tak povediať v rukách niekoho iného. Messi pokračuje. Chcel som sa rozhodnúť sám, myslel som na seba a svoju rodinu. Hoci som počul, že La Liga všetko prijala a že je všetko v poriadku, aby som sa mohol vrátiť, bolo potrebné urobiť ešte veľa ďalších vecí. Počul som, že musia predať hráčov alebo znížiť ich platy a pravdou je, že som to nechcel absolvovať ani byť zodpovedný za čokoľvek, čo s tým všetkým súvisí. Počas mojej kariéry v Barcelone ma už obvinili z mnohých věcí, Z mnohých vecí, ktoré neboli pravdivé a bol som trochu unavený, nechcel som to všetko prežívať znova. Keď som musel odísť, La Liga súhlasila s mojou registráciou a nakoniec sa to nepodarilo. No bál som sa, že sa to zopakuje a bude musieť zvolit rovnakou cestu ako vtedy. Keď som musel prísť do Paríža, zostať s rodinou dlho v hoteli, pričom moje deti chodili do školy a stále žili v hoteli. Chcel som urobiť vlastné rozhodnutie a preto sa môj návrat do Barsi neuskutočnil. Hoci by som si to veľmi želal, nestalo sa tak. Som tiež štádiu, keď, chcem trochu ustúpiť z centra pozornosti a viac myslieť na svoju rodinu. Ako som povedal pred chvíľou, dva roky som bol na tom s rodinou tak zle, že som si to neužil. Mal som jeden mesiac, ktorý bol pre mňa veľkolepý, pretože som vyhral majstrovstvá sveta, ale inak to bolo pre mňa ťažké obdobie. Chcem sa vrátiť k tomu, aby som si užíval, aby som si užíval svoju rodinu, svoje deti, každogený život. Preto som sa rozhodol nevrátiť se do Barcelony. Dôvody? Chcel jsem sa rozhodnúť sám a nečekat znova na to isté, čo sa už stalo. Ako jsem už povedal, potom, tom, čo som vďaka Bohu dosíhal všetko a konečně vyhral majstrovstva sveta, po ktorých som tak veľmi túžil, som chcel tak aj niečo iné a trochu pokoja. Moja rodina bola velmi nadšená zo všetkého, čo počula, ale zároveň sme neboli taky nadšení, pretože sme v skutočnosti stále nevedeli, co sa môže stať, ale samozrejme, velmi jsme se chceli vrátiť. Nikdy jsme nechceli odísť, bylo to velmi ťažké, ale oni ma podporujú a je to rozhodnutie rodiny, nielen moje. A oni sú s novou zmenou spokojní, hoci sú smutní, že odchádzajú. Do začiatku to bylo pro nich ťažké, ale teraz sa už Paríži aklimatizovali. Děti mají v škole svojich kamarátov a odchod od nich všetkých ich, a odchod od nich všetkých ich bolí. Sú už veľké, najmä Tiago chápe situáciu a teší se na to, čo príde. Uh, Mundo Deportivo ďalej de písal, alebo sa pýtalo, klub povedal, že tento návrat je, je takmer na 99 na tebe a Xavi povedal, že máš výhodu, ale niečo v tejto ponuke chýbalo. Ako si to vnímal? Trochu som počúval všetko, čo sa hovorilo, čo vychádzalo, čo hovoril Xavi. Ale bolo to tak trochu, čo som hovoril práve teraz. Laliga súhlasila, ale nie je to úplně moje rozhodnutie, protože je ešte veľa vecí, ktoré treba urobiť a je to dlhé leto, počas ktorého nechcem prežiť to, čo som už prežil. Radšej som sa rozhodl skôr, aby som to mal za sebou, aby som bol pokojný a myslel na letné prázdniny a svoju budúcnosť a už teraz plánoval, čo bude možné. Takže toto je dlhé nejaké vyjadrenie Messiho, v ktorom môžeme skonštatovať, že opakoval hlavně možno tři alebo čtyři věci. Prvé bylo to, že uh, sa chcel vrátit, to tam povedal asi čtyřikrát. Uh -huh. Druhá věc byla ta, že vlastně Barcelona, hoci to nějako prezentovala, ale reálně ten návrat stále nebyl možný a Messi by musel čekat. Uh -huh. Messi nechcel čekat, protože sám vzpomínal tu neaklimatizaci v Paríži a jako to nezvládal. A ako jo, to oni, oni podle mě, Barca potřebovala prodat hráče, no. A ono se prostě mohlo stát to, že je třeba neprodaj. Mm, no jasné. A další věc, kterou vlastně Messi pravidelně opakoval, byla ta, že rodina, děti, chcem odjít z nějakého, jakože nechcem být tak na očiach a tak dále a tak dále. Čiže... Mm, to, to je za mě jako blbost, že v Americe bude na očích mnohem víc než jako takhle, ale. Že tam víš, že tam přijde a tam bude úplná jako legenda. Když no podle mě bude určitě uh, méně na očiach, len kvůli té nepopularitě futbalu. Jo, takhle, takhle to jo, ale myslím si, že jsou tam kámo všude, budou zvát na různý výše. No, ja, no, no jasné, ale víš si představit, kdyby Messi vyšel v saudské Arabii na ulicu? Jo, tak tak, tak jako Soudská Arabie úplně mimo, to úplně no, jako, to je jasné, vieš, ale si si v Evropě, víš. Takže, takže v tom, tomto smere si myslím, že Zvolil možná takovou nejpokojnější cestu, i když na druhé straně velká komunita španělsky hovoriacích lidí v, v Miami, nebo na Miami, znamená, že asi ten fotbal bude na Miami populárnější, mm. ale stále si myslím, že zvolil cestu najvětšího pokoja, jaký mohl, protože ja. fotbal Amerika. Uh -huh. Je jako a důležité je, že v Miami je španělština úřední jazyk hlavní, mm. není tam angličtina, ale je tam španělština, to jsme řešili v nějakém z těch minulých podcastů. Takže to je určitě jaký samozřejmě bonus pro Lea. A co se týče jako tý Barcelony, tak uh, otázka, jak moc prostě ho chtěli, nebo podle mě jako Xavi ho chtěl, nebo i podle toho to znělo, ale tam určitě budou problémy jako s Laportou už uh, během toho prvního uh, vyhození, nebo ne vyhození, ale z toho, kdy Messi jako odešel do té Paříže, tak už tam byly nějaké nesrovnalosti kdy ten odchod byl jako takovej zvláštní, kdy se jako se nedal zaregistrovat pak najednou, myslím, že Mesio táta řekl, že se mohl zaregistrovat, ale že to jako Barca proto neudělala dost a, a bylo tam hodně jako zvláštních věcí, ale ceně Mesio, že nejde do nějaký jako kritiky toho, že by jmenoval uh, třeba toho Laportu, i když jako my, my se to sledujeme víc, tak je z toho docela jasně čitelný, že to je mířený na něj ty negativní věci Tak na něho, alebo celkově na tu situaci. No jako obecně na vedení prostě Barcelony a prezident jako Laporta a on jako rozhoduje, že jo. Aha. Takže by, byl tam velký rozdíl, když jako mluvil o Šavim, nebo potom o vedení, no. Že k tomu Šavimu byl takový, že, že jako pozitivní, a k tomu vedení už tolik ne, no. Takže to chápu, na druhou stranu mě to mrzí, chtěl jsem vidět Messiho ještě v Barceloně, a asi šel bych se na něj i podívat do té Barcelony. bych mhm. ho chtěl ještě vidět jednou v tom drezu, takže to mě samozřejmě jako mrzí, ale co se dá dělat, no, jakože co se dá dělat. Prostě je to, je to samozřejmě jako konec jedné éry, jo, když šel v lednu Ronaldo a půl roku na to Messi, je to takový, že mm. kurva, ani jeden nemusel odcházet, prostě ještě furt na to měli oba dva, že jo, takže... Mali, ale možná si právě třeba uvědomit to, co tam hovorilo Messi, že chce jíst trošku do úzadia. Mm protože určitě bude v úzadí a nebude se na každé fej, na každém Facebooku sociální a všade řešit, že Messi to, Messi tamto, že trošku to pôjde do úzadia. Aj v případě Ronalda mm. vidíme, že to šlo do úzadia. Jo, když ono se to vytiahne, že dal gól, alebo nevyhrali titul niečo, ale nie je to Ono až... se to bude řešit z té Saudské Arábie, tam se to asi řeší jako hodně, nebo v tom Ano, ale no to. je to svetové meritko. Tak, no. Takže Uh, treba si asi uvědomit, že aj ty hráči možná to ještě futbalovo mají, ale že prostě tiež ich to asi psychicky a fyzicky vyčerpává, to všetko, co se okolo nich děje. Hmm. No, asi ono, ale je to škoda, kurva. Ako čisto uh, pojedu fandomu fotbalu, je to samozřejmě škoda, ale... Hmm. Hmm. Já ja to nějak asi respektujem, no. Podle mě se ještě Ronaldo Samozřejmě to taky respektuju, ale, ale je to škoda. Jo, no, škoda to je určitě, ale pro mě ten Ronaldo si ještě zvolil takovou viac tu cestu, uh, že on ešte vidno, že on si chce něco dokazovat podle mě, a když <laughs> išel do Saudské Arábie, ale fakt mi to tak přijde, že minimálně s tím platom a s tím všetkým, víš, že... Jo, tak jako Ronaldo si 100% chce něco dokazovat, no, je jasný, právě, jako, že, on, že on, si... on, on je jako egomaniák, jakože úplnej, to je jako jednoznačně. Víš, Messi si vybral poslední tým v <laughs> Major League Soccer. Jo, ale já bych si jako, jako s nimi velká pravděpodobnost, že vyhrajou titul, ale že jo. Myslíš? Z posledného města? Kámo, je to Messi, vole, je to MLS. Však tam jo, to, vole, který tam je snad, vole, takovou dobu, tak je tam absolutní legenda, je mu 34, ty vole, ten borec je jeden z nejlepších hráčů ligy. Přitom Jsi jako... jistý? pro mě ne? mě to už nedává také bomby. Kámo, já jsem se teďka díval na jeho goly, on dal, myslím, 18 golů letos. Nie. A tu mi. Může... Jeden gól dal iba. Tak počkej. Já jsem se teďka na ní totiž díval, protože tam přišlo... Minulý na... rok dal 18 gólů. Za 32 zápasov, v této sezóně ještě nedal. V této sezóně se trápí právě. Aha, tak to bylo minulý. No, a je jedno, tak to jako bylo minulý rok. No, já jsem tam viděl tu těch 18 gólů právě. No, tak ale letos má dva zápasy ty vole, kámo. 9. Já vidím tady dva. Major League MLS. Mě pozere Open Cup. Počkej. Jo, no v Lize má, ale tak je to jakoby, ale jo, samozřejmě, ok, teďka se mu to nedaří, ale kámo, minulý rok 18 gólů, rok předtím 7, víš, 21 zápasů 17 gólů rok předtím. Mm. Jakože, jako drtí, to, ok, teď se mu nepovedlo, 9 zápasů, ok, se mu nepovedlo, ale jinak jakoby, to tam úplně drtí, že jo. A teď Čičarý, to, který odešel jako z Evropy prakticky, jak je to dlouho, to je. Naposledy byl v Sevě, kdy dal tři góly za rok, předtím byl ve West Hamu. On jako poslední dobrou sezónu měl prostě v roce 2.15. Mm -hmm. To bylo v Liverpoolu, ještě. A to je jeho poslední dobrá sezóna. A uběhlo prostě 7-8 let. A on to drtí úplně jako v tom MLS, jak jsem říkal, jako jemu 34. Kámo podle mě Messi to tam musí úplně zničit jako jako úplně jako. Že otázka, myslím, myslím. že aký faktor zohrávají ty spoluhráči? lebo on fakt je do nejslabšího týmu. No jasně jako jo. Víš, například když přistoupil Zlatan, on šel do uh, Galaxy, hmm. ale Galaxy bylo vždycky bráné jako jeden z těch lepších týmů, chápeš? Jo, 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 jo. Takže tam bude záležet uvidím, že... Uvidíme i, kdo k němu přijde, kámo, víš, co... Prostě proč by nemohli podepsat další ty hráče? Tak hovorí se, že Suárez, Busquets by tam mohli zajít. <laughs> no, že tam mohli sudit nějakou svoji Barcelonu, ještě Alba, vole. Já jen dodám, že svoje doby, to je vlastně rok 2018 19 vlastně uh, přestoupil do Major League Soccer, čili to je 2018 rok, teď je 2023, Zlatan nějaké 36 když to takto povíme, hmm. V Major League Soccer. 27 zápasov, 22 gólov, 7 asistencí. Hmm. A další rok 29 zápasů 30 gólov, 7 asistencí. No. Kam asi vem, co A to si vem, že level Messiho je mnohem vyšší než Zlatan, jako úplně, ale jednoznačně. Takže jako co tam může dělat Leoš? že jo, to Ako může být velké věci, ale právě že či no. ten Zlatanův styl nebude taký, vieš že? Zlatan mal okolo seba na tu dobu poměrně dobrých spoluhráčů, alebo na tu ligu. Hmm. A veš on si tam stál, doklepával, to dával ty góly. Messi je pro mě v jiné uh -huh. pozici, že možno všetky oči budou na něm, a že hmm. bude dávat góly individuálně, ale bude on připravovat ty góly. Otázka komu hmm. ich připraví. No, jasně. No. Takže vieš, akože teda, že Zlatan uh -huh. válil, nemusí musí Messi až tak válit, hej. Kámo, podle mě bude. <laughs> Ideme do stávky? Pojďme klidně. Co znamená, že bude váliť? Bude mít... Golovalo, nebo asistenčně, alebo dáme sumar kanadských bodů? Po, pojďme po, kanadský body, no. Já prostě si myslím, že bude válet. Podle mě jedno jako jak, ale bude určitě válet. Tak mal 37 kanadských bodů v základnej části, potom bylo ještě playoff. Takže no, musíme tak to pojďme, zahrnout. Pojďme zá, základní, základní část teda jenom, protože to playoff těž, těžko ovlivní, že nevíme, jestli tam bude hrát. Dobře, třeba si pozri, ale že v jaké části se nachází sezóna, lebo oni hrají opačný systém. Aha, a kdy on bude... nebo kdy, kdy on vlastně tam začne hrát vůbec? No, toho on může hrát už aj cez leto. Tak já jsem byl... Uh, Když jsem byl minulý rok na New York, tak no. já jsem byl v Auguste, se normálně hralo. Aha. Tam oni hrají no. ročně, oni hrají uh, jeseň-jar. Oni hrají jar-jeseň. OK. Uh, no, no otváram, si, a, a, a... otváram si to Miami. 16 zápasů mají odohraných A čaká ich ještě teda no 17 zápasů mají odohraných v lige a čaká ich 38 Klasicky tento. Takže to už toho moc neodehraje teda. Je mi po, polovice sezóny. Hrát. A mají tam nějakou pauzu. Nie 11. júna se hrá 25., 2. júla, 5. júla, 9., 16. Jo, je tam měsíc neví... pauza. Mezi 16. júlom pavza. a 21. augustu je měsíc pauza. A Júlia teď? teď ne, júl je 7. měsíc. Teraz tam má ještě 11., 25., 2., 5., 9., 16. Ještě vlastně mesiac hmm. futbalu ho tam čaká. No, ale jako... A víme, jestli ho může vůbec hrát? Není tam třeba nějaká registrační doba, že může hrát až tu druhou polovinu? Ne, tak je tam prestupák, ne, normální v Americe. To je jak náš zimní přestupák. No a nemají ten přestupák právě v polovině sezóny? Toho mají takhle jako teď, jo? Podle mě ano. Já si nemyslím, že bude hrát teďka, já si myslím, že bude hrát až tu druhou polovinu sezóny, protože jako hlavně bude chtít nějakou volno, že jo? Ty teďka skončil ligu minulý týden přece nebude hrát za týden hned zápas. Uh, pozerám prestupák Major League hele, takhle, ale počkej, 5. já to júla. vyřeším. Od 5. júla do 2. augusta. No, ale tak to pojďme vyřešit takhle, že prostě nebudem počítat ty první zápasy s tím, že ani do statistiky nebudem počítat. Prostě, že bude, protože já si stejně myslím, že nebude hrát totiž. No, a kdyby je náhodou hrál, tak 5. Júla. No, a tam jsou stejně dva zápasy, nejenom. Uh, 5, 9, 16 a potom je ta pauza, no. No, 21. augusta počítat. bude první zápas Messiho, podle mě OK, takže kolik zápasů tam zbývá od toho 21. augusta do konce, Prostě druhá polovina sezóny je prostě té půlka, přesně? Nebo to nejpřesně? 12 zápasů. No, tak kolik podle tebe bude mít, jaký čísla bude mít za těch 12 zápasů? A můžeme no, to specifikovat přesně takhle. Ty, ty si ty mu veríš, tak ty pověc, kolik si myslíš, že dá. Uh, Ty 11, si padáš, že, že to úplně zdrtí. Jo, jo. Tak počkej, me, uh, Ibra tam měl za celou sezonu 37, jo. To znamená, polovina sezóny to vychází na nějakých 18 plus minus, a teď to není ani polovina. Takže dejme tomu, že měl třeba, že Ibra by měl za tyhle čísla nějakých 15-16. To znamená, že my si určitě budeme 20 plus. 12 zápasů a 20 kanadských bodů minimálně? Uh, dodám, že Ibra mal 30 zápasů a má 30 plus 7, uh -huh. že má vlastně nadkanadský bod na zápas. Aha. Uh -huh. No, já já jsem. že 20 kanadských bodů a víc. To, to je skoro dvojnásobek, to je skoro jako 1 plus 1 každý zápas. Skoro. Máš tam dva zápasy, kdy jo. ne? Jo, do toho vidím. OK. Takže Práža říká... Jestli a je 20 a víc, nebo o 21? 20 a víc. Že 20 no, už jakoby je vítězný. 20 a víc kanadských bodů. Velko říká 19 a míň. OK. Ty vole, pojď Leoši! <laughs> Já, já si, já mu fakt mega věřím, že to tam úplně zničí, jakože, že tam bude fakt za absolutního jako krále, no. Nevím, tak. já si myslím, že tolko nedá, no. Uvidíme, uvidíme, ale já mu věřím fakt hodně, já si, jako myslím, že, že to tam, že to, A to bude už fakt už vlastně sekat. stávka do další sezóny? Vlastně jo, no, A tím vlastně si jo, možná... Tak nám, bude, nám budou končit sázky, protože... No právě. A Hapučky nám vlastně úplně končí, jakože... Protože už je vlastně konec ligy. No a na ligu majestru to my si asi nestavili zatím. No a to ani nebudem si vsázet jako podle věku. Tak... No asi, asi ne, no. Takže asi na maj skončili, no. Hele jo, tak pojďme vyhodnotit. Uh, jo, vůbec děláme první... jdeme tém na prevratě, pojďme vyhodnocovat stávky. Pojďme vyhodnotit sázky, potom vyberem ty. Uh, tady, uh, Maguire začne 19 uh, zápasů v základu. To asi ne, začal. Premier League asi ne. Jo, takže je, jo, já si teď budu, já to budu, jak to udělám, kurva. No prostě jedna nula vedu, dám si... No má 16 zápasov celkovo iba. No, ven. A oh, kurva, čekaj, takhle. Jinak máš ty, podle mě jsi vyhrál suverénním způsobem. Uh, jako sásky? Uh -huh. Určitě ne, kámo, já jsem ranec mě? prohrál na mistrovství světa, hodně, Vázevně? já si myslím, že spíš vyhraješ ty, si myslím, ale OK. Uvidíme. Ale na stavu, já, buď, to, buď to bude, bude hodně těsný, no buď to bude hodně těsný, anebo vyhraješ ty. Uh, kdo dá víc gólů v Premier League? Uh, já říkám Haaland, Vilko, Nunes. Hodně, <laughs> <nyní>. <laughs> Ale potom máme já, druhou stávku jinak, No je? právě, já, já mám... Jo, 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 máme, máme druhou, no. Já tady jakože mám... Uh, ten já mám dobrý ten začátek. Jo, Kelvin Phillips, odehraný minuty v Premier League. Praža říká maximálně 1299, Vilko 1300 a víc. To jsi vyhrál. Ok, takže 3-0. On ti povedal, Ček, do, dobrý, kámo. Ale já tam mám pak fakt, fakt hodně prohraných. Jo, Asplikuje ta letní přestup, já říkám, že zůstane v Chelsea, ty říká, že odejdeš, takže no, jsem taky vyhrál. On ti povedal. No ale počkej, tam máš teďka právě začíná ta série, mám pocit, nebo za chvilku. Kam přestoupí Rafinha, já říkám Chelsea, velko Barsa, 4-1. Mm. To mi dávali presně tu stálku z Aspliku, ty, to No kámo, teď máš to. Lingard, goly plus asistence. <laughs> Já mám 14 a víc, takže si vyhrál ty. <laughs> 0 plus nev... 0, 0 plus ty, 0. <laughs> 0 plus 0 je velká věc, no ty vole. Uh, Nagelsmann bude trenér Bayernu Mnichov i v další sezóně, to si vyhrál ty, že si říkal, že ho vyhodí. Yes. Takže 4-3. Uh, Kam na tuto stalo, je zajímavý. Jsem asi nejpišnější. Jo, to to jo, no. Ale upřímně to byl bullshit úplnej, no. Ale souhlasím. Uh, Dybala... A.S. Řím, uh, goly plus asistence a je to tady ve všech soutěžích, takže určitě si vyhrál typ, že máš 20 a víc, ale on má 20 a víc, že jo? Má. Bala. Má. V série A má 12 plus 7 a 5 plus 1 má iba v Evropské lize. Jo, ale je to více jak 20. Kanadských bodů? No, určitě ne. Tak 12 plus 7 je 19, 5 plus 1 už má 25. No. Takže si vyhrál že 4-4. <laughs> tak už jsme dali stávku. Cože? Tak už jsme dali stávku, to se mi páči. Ty vole, 20 yes. kanadských bodů Dybala. <laughs> hodně dobrý. nejlepší střelec Premier League, uh, plus je tady dodatek, pokud jsou dva hráči na prvním místě, ano. můžeš získat i dva nebo tři body, s tím, že uh, tvůj, ty jsi měl trojici Salah, Haaland, Son a já měl trojici uh, Kane, Ronaldo, Nunez. To hodně cením, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo cením. Každopádně vyhrál si ty, ale máš jenom jeden bod, protože druhý byl Kane. Jo. Yeah. Tak. Takže 5-4 vedeš. Lingard 14 za víc, Nejlepší asistent uh, Premier League. Uh, kdo to je? Ty Fůj, tady máš. A, je to asi De Bruyne, Fú, Fů, nevím. pozříme Mrk, Mrkni, kdo je nejlepší asistent. Jak 5-4 vedeš? Najvěc asistenci, hej. Ty Ty tam máš trojici De Bruyne, Foden, Kane a já mám trojici Salah, Bruno, Son. Což vlastně je to souboj, to budeš ty, potom to je Kevin. Kevin suverénně 18. OK, takže 6-4 vedeš. Ronaldo přestoupí konec letního přestupáku. <laughs> uh... Já říkám, že nepřestoupí, protože že přestoupí, že jsem vyhrál A. Mm. Uh, 6-5. Uruguay versus Portugalsko, ty jsi říkal, že Uruguay bude ve skupině výš, já říkám, že Portugalsko že jsem vyhrál já. 6-6. Uh, Nizozemsko versus USA, já jsem říkal, že postupí Nizozemci, ty USA, takže 7-6. Uh, Liverpool bude v top 4, já říkám, že ne, ty, že jo. 8-6. Uh, Ibra letos góly ve všech soutěžích. Já říkám míň jak pět, ty říkáš více jak pět. Takže dal, jsem vyhrál určitě. já, že jo. Určitě jo, dal. Takže 9-6. Uh, 9-6. Uh, Juventus bude v top 4. Já říkám, že ne, ty, že jo. Nebyli, že ne? ne. Ale vlastně už ani nebudu. Kvůli, že už jim ty body nevrátí. Ano. Ok, takže 10-6. Uh, to potom... jsi povedal? No počkej, ale. Uh, Mesi varianty přestupu. Uh, já říkám, že zůstane v Paříži, a ty říkáš, že půjde buď do USA nebo Saudské Arábie. V jiných případech je sázka anulovaná. To byla Barcelona, takže si vyhrál ty. Protože si trefil buď USA nebo Saudské no. Arábie. Uh, takže 10-7. Mě 9-7? Uh, ne, bylo to 10-6. Hey, okay. Ale já to, já to klidně spočítám potom, potom ještě jednou uh, pro jistotu, ale myslím, že to bylo 10-7. Klidně napište v chatu, vy co, co posloucháte. Uh, City versus Bayern, uh, první zápas. Uh, ty si, tam bylo, že City doma vyhraje a vyhráli, takže uh, 10-8. Jo, bylo to 10, písali chlapci. Jo. Takže 10-8. Uh, Benzema dá v zápase proti Chelsea 3 góly ve dvojzápase, který jsem vyhrál já, 11-7. Uh, titul v Premier League Já jsem řekl, že Arsenal <laughs> <a, PJ. laughs> City uh, 11 to bylo Takže 11 teďka, že jo? Ano 11-9 uh, Do semifinále postoupí Já mám Neapolity AC, takže 11-10 Ty pičo, dobrá stávka uh, No a kámo My máme remízu, že jo? Protože Chelsea, body do konce ligy, já tam měl, že získají maximálně tři body a oni získali víc, že jo. Takže máme 11-11? Uh, 11-11 je 11, to, no. <laughs> <laughs> ty píčo. Kámo, to, to musíme se něco stavit. Kámo, no musíme no, tak potřebujeme něco na finále ligy myslet. Na finále ligy vymyslet. Jo. Kámo, já jsem ti říkal, že to bude vyrovnaný právě. Já, jsem, já tam měl ale, dobrý start, ale... ale... Já jsem vůbec nevěděl ty, ty stávky, že Dybala a Tieto, to úplně jsem zabudl. No my, jsme, my jsme to projížděli někdy třeba měsíc, dva zpátky, takže já jsem věděl, že tam je hodně těch jako sázek, který jsem prohrál. Ale kámo, co stavíme? Na, lebo jakože na za určitě nebudeme dávat. Ne, to je blbost, no. Ty vole, nevím, no, co bychom mohli dát, jako... Pojďme možná, pojďme, Tej píčo, možná mám jednu sázku, jakože... Uh, vítězství v základní hrací době. To znamená, že jakoby jedna varianta sázky je, že City vyhraje prostě v základní hrací době. Druhá varianta je, že bude buď remíza v základní hrací době, a nebo vyhraje Inter v základní hrací době. Do toho nejdem, lebo já určitě na City a to aj ty. <laughs> já jsem vyhrát stávky, tak já dám určitě na City, však to je, to je skoro tutovka. To ně. jsem kretem. jako když chceš dát, že platila já bude X, ale. Já, já, Inter... já na tím trochu přemýšlím, jestli do toho nemá mít, že, že by to mohl být opatrný zápas. Jako jakýkoliv jiný zápas než finále podle Píčovina, no ale na tím finále možná trošku přemýšlím, ale. Protože jakou jinou sázku bychom mohli dát, ale jestli vymyslíš něco jiného, tak zkus. No. Tak daliže že da Inter goal stávka. To je. To je to to spíš je... myslím, že to bude 0-0. <laughs> To je také dost náročné. Vidím, mm. uh, <laughs> jak to bylo. No. Uh, potom možno trafiť prvou minutu gólu? Ty no. Hele, pište nám nějaký sasky tak na Discord, jestli jo, vlastně se Napište na Discord a pojďme prebrat tému a na konci něco vyberieme. Ok, tak jo, tak jo. Lebo tu budeme dlho rozmýšlet. A, jo. Jinak, jinak já ještě, ještě mám jako pár sázek, který, uh, který tady mám jakože... Ještě se uložený. mohli urobit, mám, Jo, no spíš jsou to sázky, které mám já s ostatníma členama podcastu. <laughs> uh, je tady uh, s Johnem, jsem se vsadil, že United skončí výš v lize. Uh, Jak a, Arzenál? Než Arsenal. takže uh. musím říct básničku, kterou ten druhý napíše. Já mám pocit, že tahle sázka možná už proběhla, ne? A se možná nestala. Takže každopádně řeknu to Johnny, že to splním. A potom tady mám Vlado se se mnou že Vinicius bude nejlepší střelec z Realu Madrid. To asi nejde. Podle mě určitě není, ne? No, Benzema bude mít více, asi no. Ale no, mě bylo pak, až tak jako, Ale jako legendární sázka s Lubem, že Havert střelí v Lize, v Lize podotýkám, minimálně 15 gólů. Velká věc. Shoutout Lubo, expert fotbal netradičně. <laughs> Technik. Ty, Ty pičo, Havertz 15 gólov. Ľubo optimista. No, další vlastně vec, kterou máme tu prebrať, je to, že West Ham vyhral po 43 rokoch trofej. Vlastně v včerajšom zápase v Prahe uh, získali konferenčnú ligu. Trafil se mm. Ben Rahma a Gerard Bowen. Za Fiorentinu sa trafil uh, Jackie Bonaventura. Konferenční liga nie je asi súťaž, ktorú by sme my špeciálne sledovali. Vôbec. Kúkal jsem na to finále? Mal jsem to pustené. Okay. Ty vůbec? Ne, já jsem byl v kyně na Transformerech. <laughs> <laughs> vůbec mě to absolutně jako nelákalo, jakože zápas, víš, je konferenční liga ještě ve, West Ham versus Fiorentina. Mm, vůbec to pro mě nebylo atraktivní, no. No, jako já, já, jak... já to plně mm. chápem. Já to plně chápem. Každopádně West Ham vyhrál trofej, kvalifikoval se do Evropské ligy na další rok s tím, že vlastně dosiahli evropský úspech zo 14. miesta, to je vlastne rekord. ještě mm -hmm. Ešte nikde, nikdy horšie postavený tým nevyhral nejakú evropskou súťaž. Takže uh, vezme má trofej, po zápase vlastne jeden z majiteľov Sullivan povedal, že Declanovi dali ponuku na kontrakt pred 18 mesiacmi, neprijal to a že vlastne... Na 200 tisíc týdně Na 200 tisíc a že jsou ochotní ho teda pustiť, že mu jako ďakujú a že už ho nechcú nejako brzdiť Nějak parafrázujem. Jo, jo, něco takového tam bylo, no. Takže vlastně okrem toho, že vlastně David Moje získal první velkou trofej, okrem toho, že West Ham získal trofej po 43 rokoch, uh, okrem toho, že jdu do Evropské ligy, tak se vlastně odkryla i táto, táto pojem to nekonečná saga, sága, nekonečná, takhle mají stále 24. Ale, ale, jenom ještě, abych tomu dodal, tak jako ve domu jsem to přál. Mm -hmm, tak to je jasné, tak fandíš anglickým týmom. Jo, jako ne všem. <laughs> <laughs> jako paradoxně to Fiorentina byl jediný italský tým, který jsem ve finále nepřál. No asi Protože tak. Jak Římu, tak interu budu fandit. No, římu už ne, ale jako interu římu hmm. jsem fandil a interu budu fandit. Každopádně, mě nejde ani, o, ani tak o ten zápas, který byl pro neutrálního fanoušika fakt uh, pro mě o ničom a byl dost slabý. Hmm. Ale jde mi skoro o to, že co bychom se tak možno vyzdvihnout, bylo to, že bylo vidno ako tým fanoušikom, či už jedného alebo druhého týmu, ale hlavne teda potom výťazovi West Hamu, ako tým fanoušikom skutočne na tej konferenčnej lige záležalo. Mm -hmm. A to je niečo, čo sa mi fakt páčilo, že ja tu konferenčnú ligu nějakou nehrotím, nejako ju, ani by som neoslavoval, keby u vyhral United alebo niečo podobné. Mm -hmm. ani Európsku ligu som neoslavoval. Ale tu je vidno ten rozdiel, že ako sú tie kluby nastavené a čo je pre niekoho úspech a čo pre niekoho úspech nie je. Yes, yes. No, 40 let prostě víš co, nevyhráli trofej a ono je to taky úplně něco jiného, než uh, když prostě víš, že v United ne, že bys vyhrával každý rok, to ani náhodou, ale jsi zvyklý na to, že vyhráváš prostě trofeje. Jo, Velké trofé. a jsi zvyklý, na, přesně jsi zvyklý, že vyhráváš prostě, i když to bylo nějakých 13 nebo 14 let zpátky už, ale prostě jsi zvyklý, že vyhráváš Premier League, jsi zvyklý, že někdy vyhraješ i tu ligu mistrů a proto potom třeba, i když to byla Evropská liga, tak se mnou to nic nedělo. Nebo i když jsme teďka vyhráli ten Carabao, tak jako měl jsem z toho radost, protože to byla trofej po dlouhý době, tak hlavně jako z toho jsem měl radost, že se dlouho jako nic nevyhrálo. Ale ve finále to jako pro mě, jako pro fanuška United, který už je jako by z té doby za Fergasna, tak pro mě vlastně tyhle trofeje ani nic moc neznamenají a spíš chci, aby se ten klub posouval a mohl znova bojovat o, jako o ty nejvyšší trofeje. Ale to je právě rozdíl potom u těch menších týmů, že když prostě jasně, když ve zemi něco takového, nebo Fiorentina by vyhrála, tak je to jako událost, která se stane v úzovkách jednou za 50-100 let, že jo. Mm. Takže pro ty kluby je to obrovský a pro ty fanoušky taky, že jo. Já, já teda ještě jako k těm fanouškům tak se choval jako úplný čuráci tady v Praze. Úplný dementi prostě, ale... No, jakože nechápu úplně, to, jako, prostě angličani jsou úplně vypatlaný, že jo, ale Uh, víš, že brali úplně random, protože byli ožralí, tak brali prostě random židle, házeli je do uh, do těch, jak se jmenuje, do vitrín obchodů, prostě rozbíjeli tady restaurace a tak a všechno jako v centru Prahy úplně. Mm -hmm. Jako policajti to vůbec jako nezvládli. No. Johnny zase jako povedal, úplně... že 95% fanů fanoušků mu přišlo úplně v pohodě, možná i Jo, takhle, já neříkám, že to byli všichni, ale byla tady jakoby část, která reálně tam, prostě jakoby je, jsou tady videa, kde, kde tam prostě hází jakoby prostě s tím a dělají tady bordel uprostřed uprostřed Prahy. No, kousek jako od Václaváku, to bylo dole, no trochu. Zase například, já ja jsem viděl video, kde fanouška Fiorentiny přepadli bar. No a já, já, vůbec neříkám, že to byli jako jenom angličani, to podle mě jako byli oba, akorát angličani ve větši, větší míře, ale jako oba dva fanouškovský tábory prostě mimo, že jo? nebo nějaký to tvrdý jádro jsou prostě úplně vypatlaný retardi. že jo. Mm, mm. já jsem viděl nějaký, já to zaznějem nevím, posluky, ty jsi byl přímo v Prahe, někde blízko těba se to asi je dělo. Jo, ale já jsem to jako já jsem to nezachytil. Já osobně jsem to jako nezachytil, já jsem to viděl jako jenom na videích Aha. a samozřejmě, když jsem viděl, kde se to dělo, tak jsem tam nechodil, jo. Tak nejsem idiot, když vidím, že tam hází jako polide, po po jako by i, i polidech tam prostě házeli prostě židle a tak, tak nejsem idiot, abych tam chodil, že? Mm, mm. jo. Jo, no, je to už taky ta odvrátěná stránka, no, smutnější, mm. ale zase mě třeba celou skupinu, protože těch fanoušků ve Hamu přišlo do Prahy, jak se nemýlím, milím, 600 tisíc. Já jsem slyšel 36, ale je možný, že i víc, no. Tak to je jedno, prostě druhá většina se nedostala ani na, uh, na štadion a viděl jsem strašně veľa videí, uh, kde prostě fanouškové zpěvali, užívali si, oslavovali, zpěvali, pozbudzovali a nemali teda žádný důvod rozbíjat nějaké vitriny a tak, no, len ono, ta mienka je tam taká blbá, že fakt je to iba nějaká jedna skupina lidí a na základě tej se potom vlastně odsudí ta celá skupina, no. Mm, mm. A on je problém, že oni ty, ty lidi, když někam takhle jedou, tak oni třeba je i zatknou a tak. No, a i to ale... zatkně, viděl jsem videa a fotky. No, ale problém je, že oni pojedou z do jiné země a tam nikdo neví, že je zatkli, že jo, že to prostě není propojený. Mm. To je jako asi. Protože oni z tohle v Anglii nedovolí ty lidi. No jasně. Protože že by, v životě nešli na, by v životě prostě nešli už na fotbal, že jo. Mm. Takže, Takže je taková tak. odvrátěná stránka. Každopádně. Vezem teda vyhrál po dlouhých rokoch trofej. David Moyes vyhrál první trofej. Mně se tam páčilo, když si viděl, jak dával tomu ocovi tu medailu. To bylo také pěkné, no, David. O, ne, ne, já jsem, jsem kam na to vůbec nekoukal, takže já neviděl ani předávání Já jsem Oslavy zrušil, ale na druhý game mi vlastně vyskočili fotky A vlastně David Moyes oslavoval uh -huh. s otcom, alebo otec byl na ihrisku. A okay, on mu tam tady. dával tu tú, tú medailu, otec má nějakých 83 rokov, písali alebo kolko. Uh -huh, yes. To bylo také milé, že vlastně prvá, prvá velká trofej pre Davida a tak to oslávil. Yes. No a pojďme teraz na tu Saudsku Arábiu, to je vlastně uh -huh. taká posledná velká téma, která nás tu čaká. Co se tam děje? Víme, že teda Lionel Messi do Saudské Arabie teda neprestoupil, čo je možno ale pro tuto tému mm. důležitější, je to, že mu ponúkali takmer miliardu za dva roky, čo 500 mm -hmm. milionů ročně, představuje to 5x viac, uh, sorry, 2 ,5x viac, sorry, dva a půlkrát čo má aktuálně Cristiano Ronaldo. Jen mm -hmm. tak pro porovnání. Tak úlet, uh, jako hrozný to je hrozně moc, že jo? To je pardeli. Tak to úplne zničený futbal, že to, doteraz poznáme, to by úplně bylo prepísa. Už Ronaldo to prepísal, kedy vlastně zarába viac ako Messi, Neymar, Mbappé dohromady v PSG. A teraz si berte, že by mohl od toho zarábal Messi dva a polkrát viacej. To je úhľadno. A je jako, no. Takže v čistom, podotýkam v čistom. Toto je to zásadné, v čistom. Hmm. Hej. žádné dane, nič, dovidenia, 500 na ruku. Takže to je jedna věc, která se sa samozřejmě teda neudělala, jak jsme už rozprávali v tom úvodě. Další uh, věc. Angolo Kante, 100 milionů. Karim Benzema, hmm. dorovnal v platě Ronalda. 200 milionů. No já takmer. mám pocit, že ho nedorovnal. Že... Skoro dorovnal. Jo, že, že má o něco méně, ale že je to třeba 195 jo. nebo 190, že je to hodně blízko. Hodně blízko, hodně blízko. Já jsem našel zdroj, který hovoril o 200 milionech normálně v čistom... Uh. Já jsem viděl právě Fabricia a tam říkal close to 200. Mm, no. že, to jako, že se to blíží těm 200, ale že to jako není úplně 200, takže tak dobré, to mělo možno, být jako furt druhej. No. Možno Ronaldo je teda šťastný, že je stále teda prvý, ale důležité je, že prostě jsou na v rovnaké platové uh, triéde. Jo, jo, to určitě ono. Takže to je totálně nezmysel a Karim dostal fakt 200 za sezónu v čistom. Mm. Uh, Počkej, pozorám, tak kámo, mám... na druhou stranu, ale každý byl úplně v jiný situaci, Ronalda upřímně nikdo jako nechtěl, v situaci, kdy odcházel do Arábie a Benzemu chtěl uh, jeden z nejlepších týmů na světě a chtěl, aby byl číslo jedna v útoku a měl to, s ale už skoro podepsanou nekedy, smlouvu. Takže bude mít rovnaký plát Mesi, jako Ronaldo? Asi bys to nečekal? Mm. Jako to bych nečekal, ale je potřeba... Ani je No jasně, ale je potřeba právě porovnat ty dvě naprosto jako rozdílné situace, že právě Benzema nebyl v situaci, kdy chce odcházet, byl ve výborné situaci v Realu, mohl úplně v podě zůstat, měl už domluvenou smlouvu na, na, další sezonu, jenom nebyla jako písemně podepsaná, ale byli ústně domluvený. Mm. A Real ho nechtěl pustit, on nechtěl odejít, takže jemu nemohli nabídnout v vozovkách normální peníze nebo jenom o trochu víc, jemu museli dát něco úplně nesmyslného, zatímco Ronalda v Evropě jako nikdo nechtěl, nikdo mu nedokázal dát takovýhle peníze a samozřejmě k tomu je ale marketingově úplně jinde a je to mnohem větší star a tak proto jako dostal tolik, ale když si právě připočteš to, že Benzemu nechtěl z Reálu a Reál ho nechtěl pustit a podle mě bych se ani nedělal, kdyby Reál o něj jako zabojoval dokonce o toho Benzemu, ví, že by ho stav, jako přesvědčovali, aby zůstal, tak uh, mě dává právě smysl, že, že ten Benzema to dorovná a furt je to poslední zlatý zlatýho míče, tato, je to je taky důležitý a je to muslim, takže toto marketingově to podle mě pro ně taky bude mít jako smysl. To pro nich bude mít velkou podle... Já nechcem pravit, že Benzema bude větší jménem sádské ráby jako Ronaldo, určitě ne, ale bude tam velká osobnost. Fakt. Určitě. Na, niekto možno si povie, že je to iba nejaké náboženstvo alebo niečo, ale... proto to sme řešili na začátku, no. Toto je fakt velmi, velmi veľká vec. Oni to hrozne cenia a on tam bude milovaný, ten Benzema. Fakt. Určite, no. Verím tomu. Nie, že by Ronaldo nebol. Ale však aj v Saudské Arabích poznajú, kdo je Ronaldo a čo všetko dosiahol, ale hm. je to dosť dôležité, možno ještě aj pre nich. A stačí si pozrieť, akých hráčov vlastne oni podpisujú alebo chcú. Nehovorím, že to sú sami moslimovia, ale je jich tam poměrně dost. Takže Benzema teda odchádza, Kante odišel, aby jsme se vrátili k tomu kantému ještě. Prekvapilo, neprekvapilo, protože on reálně ještě někdy v apríli, v marci Fabricio vlastně dával zprávu, že je připravený si hmm. znížit plat, aby ostal v Chelsea. Uh, jo, ale tak samozřejmě ta fotbalová kvalita Chelsea versus Saudská Arábie to dává jako smysl, že jo. Prostě v Chelsea by ho nedokázali udržet s tím platem, že on měl snad kolik? 200, 500, 300. No, ale on ho, ho znížit? No já vím, já vím, ale byl připravený si ho snížit, protože chtěl zůstat na té top kvalitě. A buď by zůstal v Chelsea, kde on to jako miluje a zůstal by tam klidně za nižší plat a byl s tím podle mě úplně v pohodě, ale když ti přijdou takovýhle peníze, tak, tak prostě... To milionů. Vemeš. Jo, je to raketa, ale na druhou stranu jako prostě viděli jsme Kanteho pozici v Chelsea, on je pořád jako prostě základní stavební kámen, on hned jak se uzdravil, tak ty nejdůležitější zápasy prostě hrál okamžitě. Ja nechcem byť zlý, jako ale hrál, ja že oni majú skoro neomedzené uh, financie. Fakt to mm. rešpektujem, ale nech to pozerám, z akého uhla pohľadu chcem, tak ja neviem, či som videl horší nákup. Kámo, tak to ja určite ako nesúhlasím. Čisto z futbolového hľadiska, kámo, no. vie si predstaviť, že by, dajme to iba na... Uh, na platy európskeho štandardu, No. Ty si vieš představit, že keď Benzema má 200, no. že by mal Kante polovicu? Kámo, to by mu nikto v Evropě nikdy nedal. Nevrajím, že tých 100, ale prostě to jsou šialené jako polo polovinu čistom, platí Benzema. Jako já si myslím, že je docela reálný, že by dostal jako polovinu toho, co má Benzema. Jako nebavím se o 100 milionech, ale dejme tomu, já nevím, jaký plat mohl mít Benzema v reálu teďka, když prodlužoval. Nevíš? Ne, nevím, ale určitě to bylo pro mě nějakých 400-500 tisíc. Jo, to znamená, že Kante by Myslím musel si. Mít třeba aspoň 200. No a toto, kdyby mu, no tak pojďme, kdyby mal 400 Benzema, kdyby mu dali mu někde 200, tak já ja nepovím, akože našel by sa možno taký klub v Európe, ale by si si povedal preboha, čo sú blázni, že ten typek je non-stop zraněný. Jo, jako to, to, to To je úplně to, to dávat mu mm. takýto plat, veď, ale je reálně. To jo, a akorát, že tam jde úplně o jiný věci, kámo. Ja to, věcí, ale otázka, to je to věci, ale symbol positivity. Mě, mě, by hrozně zaujímalo, že když teda sta, stojí Kante 100 milionů za sezónu, mm -hmm. tak jsem schválně zvedavý, že když budeme tu mít tu další sezónu, na kterou se samozřejmě těšíme, koľko uh -huh. vide vyjde Al Itihad jeden zápas Kanteho. Na milión. No. A tu to Chápu nechcem no. byť pesimista a Kantemu neprajem zranenie, ale velmi by ma to zaujímalo, koľko ich nakoniec bude stať Kante na to, aby tam v úvodzovkách zašaškoval 90 minut. Hmm. Jo, to mňa je to bude dospra, veľmi můžný, vysoké číslo a vôbec Kantemu mm. neverím. A ja viem, že jo, úroveň bude nižšia, Následně bude nižší, ale. Za mě je toto totální prestra z ich strany. Jo, jo, jako já ja s tím souhlasím. Ja souhlasím s tím, co říkáš, ale na druhou stranu pro ně to je marketingový výborný krok, protože oni prostě berou Ronáda jako největší marketingovou hvězdu, berou Benzemu jako největší muslimskou hvězdu, berou Kanteho, který ho prostě úplně všichni milujou. ale úplně všichni. A podle mě jako je to dobrý krok z jejich strany, vzhledem k tomu, co oni chtějí, protože jim nejde o to uh, udělat za co nejmín peněz, co největší fotbalovou kvalitu. Jím jde o to zvednout uh, renomé a Ano, ale chci asi, že by tam těch hráči hráli, hrál, hrál, věš. Určitě, určitě, ale já si se nemyslím, kámo, že Kante odehraje 10 zápasů, jo. To zase jako já bych to zase nepřeháněl. Určitě jako bude chybět něco kvůli zranění. Ale... že 10, ale... já dávím, že suma sumárou, ich podle mého názoru, jeden zápas Kanteho, Vík je na nezmyselné číslo. Mm -hmm. ja, a myslíš, že jim to vadí? Jim je to úplně Já ja se nechcem nejde na, na fotbal takýmito očami. No nechceš, ale to je jako fakt, že jo? Prostě tak to je jako realita. Oni ho nekupují kvůli fotbalovým kvalitám, oni je ho kupují kvůli, kvůli stále něco toho očekáváš, stále je to nějaký biznis a to, že tam přijde, tak asi očekáváš, že tam něco předvedě. Já ja vím, mm, že jim to možno, může být jedno, že si 100 milionů, ale... Aj ty bys se 100 takže, tak, tak dobře, tak žije Saudská arabie. tak asi to nechceš. Chceš z toho asi vytrieskat nějaký maximum? nějaký jo, jo, jo. Určitě, no, ale ten maximum právě může být v těch marketingových věcech. Že on i kdyby prostě odehrálo v úzovkách polovinu sezony, tak to potom furt může být braný jako pozitivní přestup. Pokud. Uh, pokud to prostě bude fungovat na, na sockách a... Myslíš? A tak. Hmm. Myslím si, že tam nejde o to a hlavně víš, že to... Ne... Já, Já, jako že to chápu tu tvoji myšlenku. Tu no. stránku, ale keď bereme hmm. berieme Kantého jako investici, těž hmm. očekáváš, že se kyně jako vyplatí. Jo, jako potře potřebuješ, aby hrál. To jo. Ale podle mě jako není nutný, aby odehrál 95% jako zápasu. Tom a to mě jasné. Počítej s tím, že někdy jako bude zraněný. A... No a samozřejmě může se stát, že se zraní a stejně se může stát, že bude hrát celou sezonu, že jo. Víš, že zase ta kvalita tam jako může být jiná a nebo tak, ta kvalita tam je jako jiná fotbalově a zároveň tam podle mě můžou být i víš, že ty co se týče jako zdravotních věcí a tak, oni mají prostě neomezeně peněz a ty peníze nemusí investovat jenom do hráčů, ale můžou to investovat i do těch, nevíme jako jak to tam vypadá, co se týče jako regenerace a těchto věcí, že jo. Jak moc? Že oni mají fakt neomezený peníze, že to není jako, že tady řešíš rozpočtově. Podle mě v tomto směru Chelsea neví... bude na tom úrovni. Jo, jako neříkám, že Chelsea na tom bude špatně, ale ale podle mě jako v té Saudské Arábii to můžou mít ještě úplně, jako že tam prostě můžou mít úplně tu jako nejlepší vzhledem k těm jako financím. Proč jako jak Jako ano. Já osobně být. By... Že prostě no, Kante, já... chceš, aby ťa stal, povím to, na zápas iba 3 miliony a ne 10, Chápeš. Tak určitě to no. jako chceš, to je jasný, no. Se z toho vyťažit já... z té investice je čo největší, no. Určitě, určitě. Ale já osobně být v pozici jako Saudský Arábie, tak Kantého taky podepíšu a klidně i za tyhle peníze. Protože je to risk, ale když se ten risk povede, takže, tak se může mega vrátit uh, kvůli té marketingové stránce Otázka z toho na těba. Myslíš, že kdyby dali Kantému 50, že by tam nešel? <laughs> Nevím vlastně, no. Nevím, možná, neby že jo, zaujímalo, ako ale prebieha, možná, že ne. No. ako preběhá to jednání. Já ja si osobně myslím, hmm. že kdyby přišli za Kantem a povedali dáme ti 50 na dva roky, hmm. že stále je to pre něho nezmysel. Jako určitě. No, že stále určite. to je asi, ten asi, bod, no. že si "A podpíšem v Chelsea na 8. Stále je to hmm. 5 krát viac, asi 6 krát viac a povíš si, jo to se mi oplatí. Že jestli, ja ne, ja si nevím mm. představit vyjednávání, že oni teraz přišli a povedali kantému dáme ti 50 a Kante povedal ne, chcem 100 a oni OK. Jako, <laughs> no, nevím, taky jako ešte, zajímalo ešte by mě to také, no. Jo, Alebo či oni přišli a povedali dáme ti 100 a Kante ani dobré. <laughs> mm. mm. <laughs> jako, ne, vás, vlast... chápu, ne, taky by mě to jako zajímalo. Jo, jo, úplně, úplně to chápu, jakože jo, souhlasím, no, a, je dost možný, že by to vzal za těch pár taky, no. No, ale a kdyby si agent, a ti pověl, kámo, počúvaj, v Sáutské Arabii 50 milionů. A, my si že kámo to by víš čo, dostan z nich 100 a půjdeme. Je to být jako nějaký chápeš? Nevím. Jo, jako já si taky myslím, no. A, ale takhle, jako souhlasím s tou variantou, stejně tak tam ale mohla být druhá varianta toho, že mu právě mohli, dejme tomu třeba nabídnout 50, a on si řekl, ty vole, já to chci ale ještě zkusit, já chci ještě dokázat, že můžu hrát na to půrovně, jsem dva roky teďka. A oni ho to dvojnásobně. Nehrá. No, a oni, a oni, prostě přišli s takovou nabídkou, která se prostě jako nedá už úplně vůbec jako odmítnout, no. Ako možno, hej, ale že my si to ani zkúšaj, hej, že prostě že Možno by šel za 30, tak ale rovnodají s hej. Ty ale vlastně vůbec jako nevím, no. Ja, no právě, nevím. to, to se mě zaujíma, nevím, lebo nevím, no. podle mě, jakože Kantému, kdyby dali 30, stále je to, to je 600 tisíc týžděně v Evropě, v čistom, v čistom, hmm. 600 tisíc. Hmm. Lebo 210 milionů ročně. 600 tisíc by mu dali v té Saudské Arábii. To je 3x v Evropě je to nezmysel peňazí. Také no, Taky fáze kariéry, jak se nachází. No, no. A oni... Že by to dostali za rok, víš, jakože... Nevím, no já, No si zober, že? Ale... Mm. Keď, má, keď, má, keď, má, 10 milionů ročně, oni mu dali hmm. 10x víc. Oni mu z 200 tisíc týždeně dali 2 miliony. Jako, ale kámo, on teďka určitě bude mít více k 10 ročně, Kante. On patří k nejlíp placeným hráčům Chelsea. se že pak hráčům Chelsea je z, už teraz Reece James a má 240. Ne, kulibali tam ještě, sorry. Kulibaly by dostal, by dostal to nemá strana. 250 maximálně, že má nějaký 12 milionů, ale to je jedno. On reálně hmm. zvažoval, že půjde na polovicu skoro a oni mu dají 10 krát hmm. víc, jako má teraz. Hmm. Jo, je to jako ústrel, no. ale i tak jsme viděli, že Kante jako zvažoval tu nabídku, že to nebylo takový, že hned jí přijal, že jo? No minimálně v médiách už zvažoval. No, jako minimálně v médiích to bylo takový, že vlastně na těch Ale i tak i za těch 100, no. Koliko zvažoval? V pondělok přišla zpráva, no. že se stretli v Londýně a v útorok přestupoval. Zvažoval, jo. Tak... Nesel by no. taky, že to podpíše přímo tam, tak povedal, jo, jdeme se domů opýtať manželky a zvážíme. Jo, a, má, a doma s manželkou, ty pičo, nevím, co udělají ty idioti. <laughs> ty už úplně drbe na hlavu. <laughs> Úplně trpěš, jak mi dáváš 100 milionů. Chtěl jsem to podepsat hned, ale jako... Počkám Chtěl jsem mi tí. trošku natěhnu, možná mi ještě přihodí. Yes. Ty víš, jo. To víš, třeba mu dali 80 a natáhli to pak na 100, vole. No, Kira, mě by to hrozně za... Víš, ale víš, je sranda, že my hmm. teda se bavíme, jakože samozřejmě taky trošku humornej této uh, tejto, na té tej hmm. humorné úrovni, že... Uh, víš co, že možná mu dali 80 a že on to vyjednal na 100. Asi zober. No. Hej, my se bavíme o milionu ročně. Aha. A si zober, že potom vidíš v Evropě, ako my riešime zásadný problém, že někdo, někomu dávají dávajú 200, 200 alebo 180 tisíc týždenne a on chce 240. A my toto riešime, ja. ale teraz na druhej strane řekneme, ja. že Kante v priebehu jedného dňa v 20 miliónov len tak. Ty vole, Kante obchodník, vole. <laughs> Chápu, <že laughs> toto, toto, dokazuje to, uh, jak je ten futbal v pizde kvůli mm -hmm. té Saudské Arabii. Lebo místo no, toho, jako... aby jsme mi tu riešili, že či 200 tisíc, alebo 250, tak my riešíme, že 80 alebo 100 miliónov. Chápeš ma? Jo. Já ja souhlasím s tím, no. Takže je, na tom, je, to je to jako crazy, no. Že my to berieme iba jako nějaké nulky, ale to je 20 miliónov, že to, to fakt, keby prvotná ponuka za Kantého bola 80 a on to zdvihol na 100, tak on to zdvihol o 400 tisíc týžděně. 400 tisíc týždeň je to dvihol. Aha, aha. Jo, to je nesmysl. <laughs> ako, fakt, ma zaujímalo, ako, ako tieto jednania akože, uh, prebiehali. Či fakt prostě Kante úplně ostal v prdeli z toho, že mu dávajú stovku, alebo to ještě zjednával. <laughs> Ale to zjednávanie muselo být velmi vtipné. Jako to podle mě hlavně dělá agent, že to nedělá sám hráč, a... ale, jako... Kámo, by si... te... zajímal hrozně rozhovor s nějakým z těch agentů, no, třeba, a to bude třeba podle mě třeba pět let zpátky, to bude zajímavý. Ale chápeš, tak dobře s agentem, ale když ten agent těž dostává nějaké percento z toho, že to vyjedná. No jasně, no. Jsi to dostal 10% z toho. <laughs> Závodou. <Ty> <laughs> jo, to já být agent, tak prodám všechny, vol tam do Saudské Arábie. Víš to, kontrakt. Kámo, nikdo nechce v Evropě, ale v Saudské Arábii tě No spíš já, já, já bych byl a, a agent vole, v tý, tak bych tam posílal i těm, co nekončí kontrakty, vole. Takže <laughs> kámo, pokud... Ro Rozvěžme zmluvu, nic jich neopýtáme, ale jdem do z Arábie. <laughs> ne, asi. A ten Paul Pogba, jo, pojďme. Je ty vole. No, to jsme vlastně rozbali Benzemu. Uh, ty a... vole, kámo, mohli by podepsat Pogbu, až by vrátili zpátky zálohu Pogba Kante. Ty <laughs> Oh, yes. Yes. Francouzská repre, legendární mistrovství světa. Yes. Takže to je vlastně uh, Kante a Benzema. Samozřejmě už registrujeme záujem o dalších hráčů. Nejenom, že zpráva Fabricia Romana těsně uh, před podcastem, která tiž dává smysl. Mahres. Jo, jsem taky četl, no. Že vlastně, Ale že tam to by to mělo, mělo být. Jo, a tam by se ho měli kupovat. To měl být možná první hráč, který ho koupí. Myslím. Že mu nekončí smlouva, má ještě na rok nebo na dva. Každopádně má hres. To by byly těž brutálné peníze. Těž. Moslim, mm -hmm. ty, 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 Mega by tam dával smysl. Navíc si ty jako nehraje v základu, že jo. A, a pro ty by to bylo i geniální, jak kdyby ho dokázali prostě. No, otázka, je, kolik chcou... by mu dali ten, jakože tu částku za něho, to by mě zajímalo. Kámo, tak by. Tak jako já nevím, potom. Tak si ty by řekl, že ho prostě nechce prodávat, víš co? To no, by zna, nebum, a, aby zvýšili cenu. No oni podle třeba 70-80. Čistá rýža, neváhaš. No, úplně okamžitě a dáváš ho, že jo. Mm, tak prostě jako Mares, je jako důležitý pro City, zase jako no, na to nezapomněl. nezapomínal. Ale taky je důležitý Mares je jako je důležitý hráč pro City. No jasně, to ale, ale právě... Ohledom okolo, okolo Mahreza, tam v té Alžířsku mm -hmm. a to myslím vážně. Mm -hmm. Jo, a to chápu. Pro nich je jak boh. To jste mané a hmm. to hráči, chápeš, pro tu krajinu, hmm. to je neuvěřitelné. Jo, jo, jasnou pravda. Já jsem byl na Fulheme a hrál tam ten Solomon, ten izraelský krídelník. Jo. Víš koľko bylo na tom ihrisku izraelských fanúšikov s izraelskými vlajkami. Hmm. Neuvěřitelné množstvo. Hmm. To, oni to hrozně cení proste. prostě. Jo, jo, protože těch hráčů je málo, no. To no. je prostě, když vyhra, ve vyhraje uh, konferenční Asi tak. Uh, Okrem Mahreza sa teraz hovorí o záujme. Zahu, Alexis Sanchez dostal 10 milionů ročně, čo je taktiež velmi pekný kontrakt pre něho, aj keď v porovnaní s Kantem je to zlomok, ale 200 tisíc v čistom, No jasně, Sanchez, ale Sanchez jako věc. už je vole prostě poslední 4-5 let mimo úplně, jo. To zase se normálně nekdo dobrou volí, Pekmar Marseille dával góly. Já vím, já vím, že, že tam dal dost gólu, ale jakože jinak je poslední 4-5 let mimo ano. Prostě V United a stále dostanete 10 milionů. V Interu taky nehrál, přesně a 10. Já si myslím, že těchto kontraktů bude víc a víc, že takhle tam nalákají ty hráče na takovýhle peníze, které jsou jakoby hodně dobrý, ale už nejsou takový, že úplně u, jako nesmysl úplně. No ale pro těch hráčů to může být fakt velmi dobré peníze. Jako, jo, Alexis má velmi dobrou kariéru, čiže on si zarobí. Ja, kolik kam, ale, jo, ale kolik on teďka může vydělávat Alexis? Prostě 4, 5, ani na kam, spíš nie. možná 2, 3. No právě, 5, že no. taky kontakt by v nedostal, to je lákavé. No ale to je absolutně nereálný teď už. V oh. fázi kariéry v žádném případě. No jasné. Okrem, a to je škoda, ale... že Mar Marse jako chtěl chtěla na budoucnost díky němu. Takže... <laughs> ale vyplatilo se projekt. dává góly Alexis. Jo, tak jako to je důležitý do budoucna. Okrem Alexi se hovorí o Aubameyangovi, e, taktěž e, dává zmysel e, Dimaria. ale Dimaria se sa samozřejmě řeší i v souvislosti mimochodom s Intero Miami. No a, a vybral jsem aj ďalších hráčov, ktorí by vlastně mohli být zaujímaví, či už tento rok, alebo další, pre Saudskou Arábiu. Neymar, mm -hmm. Pepe, Modrič, Busquets, Zaha, Traore, Ugo Pepe, myslíš Stopera, nebo křídelníka? Stopera. Jako, že by tam šel ve 43, jo. <laughs> jo, tak on ostává v portě, víš, si rok. Já vím, ale on je furt výborný, jako pořád. Ronaldo by ho chcel možno do party, chápeš, tak ho kupia. Mm, mm, mm. Firmino, Coutinho, San Maximán. To je len taký mm. zopár mien, čo mi tak rýchlo jo, jo. hlavou. A pro mě každý by dával zmysel. Buď to jsou starší hráči, alebo nějaký prehypovaní futbalisti, kteří už v Evropě na to nemají. Víte, Kutíňo, Adama Traore, San Maximán. Kámo, bylo, bylo by hustý, kdyby vzali třeba Dembeleho. Dembele. Hmm? Víš, že, by zkusili nějaký takýhle ty mladší trochu, nebo Son, kámo. No. A ten se řešil mimochodem Son. No právě. Ale až se. příští rok snad. Další rok. Ty víš, to, jako, to proto, Protože víš, že když vemeš třeba Sona, tak reálně tam to nemusí, to víš, že je mu je kolik? 30, ne? 31, 30, 31, no. co je, ne? tak je mu, ne? Teď Borest tam může hrát 4-5 let, v klidu, že jo. No jasné. Víš, že tam se klidně může stát, že to je jak ten Pepe, zase jaký vším, že se vrátil na chvilku do, do portugalské ligy, kámo, ale on jak dlouho už zase v Portu, ty vole? Mm -hmm. To je jako, já se chci jenom podívat. A potom si zobrať ty mladší mena, jako Kutinho má ani na Aston ale jako, že v Saudské Arábii by to pro ještě měšal. Jo, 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 jo. San Maximán. Taky, kámo, to je jako... Adama Traore by to podle mě ještě zaměšal v Saudské Arabii. Hmm. Jenom je potřeba na ty hráči koukat jako i marketingově, nevím, jak Adama Traore bude jako... No, když si představím, jak se hypeoval, když šel na tam, do Barcelony. Jo, to jo, ale on je tam pět let, kámo, v portu. Už. No, To. Je, a to předtím on šel z Real šel do Bešiktaše, tam byl dva roky a teď je pět let v portu rok, hustý. Ne, rok a půl byl jenom v Bešiktaši. A teď je čtyři a půl roku v Portu, no, tak to je mazec. A, a jako nezapomínal bych, že je pořád úplný král, no. Už tu padají jména jako Lukaku do Saudské Arábie. Mm -hmm. To je asi Ale už, už by tam nemuseli chodit jenom hráči, kterým je prostě pět... Proč je Lukaku nereálnej? Ne, já si myslím, že on to chce ještě poťáhnout v té Evropě. Že má nějaký 28-29, že mi to přidáňalo hmm. ještě skoro. Ale u takého... asi jo, otázka Lebo... je, právě když mu nabídnou 100 míčů Lukakovi? Já si myslím, že. A 4 let už Já si stále myslím, že no. Lukaku má obrovský potenciál další sezónu být velmi dobrým hráčem. Fakt tomu verím. Ne, já, já s tím souhlasím, já taky za mě taky Lukaku jako skvělý fotbalista. Ale představ si, že mu prostě dají na 4 roky 100 míčů teďka. Hmm. Že všichni tam dostali dvoletý smlouvy, on ještě jako je mu prostě nemladý, mu 28, no 29. Představ si, že tady na 4 roky a 100 míčů ročně. Ale stále máš ještě dvoroční kontakt v té Chelsea, víš? Tak já mohu vykoupit a jedno, to už jsou detaily. A Chelsea je... navíc se ho ráda zbaví, či Chelsea se ho bude chtít zbavit. A pokud jim dá někdo pade, tak ho s radostí pustí. Asi ano, no. Ale já bych se zase skoro soustředil na těch hráčů, kteří možná už jsou starší, že jsou bez kontraktu, alebo kterých mají nějaké velké meno, ale absolutně už nemají na evropský futbal. Uh, to je právě ten Coutinho. Mm. San Maximan se sa nepresadil v tom Newcastle, který má bojovat o ligu majstrov. Místo toho, aby hrál někde francouzskou, alebo talianskou ligu, si vím mm. představit, že když mu dají brutální peníze, že tam půjde. A ani nemusí být brutální, kámo, kdyby dostal 10, prostě jako, jako dostal Alexis, tak by tam bléme šel. Mm. To podle mě je hráč, který tak jako do, zapadne. Vím, že to nebude páčit, po Pogba. A to je asi mega souhlasím, kámo. Jako Pogba, Pogba by tam podle mě, vzhledem k tomu, jaký má problémy se zraněním, teďka v tom Juventusu si rok nehrál, tak to je mega jako deal a... Pro já si nemyslím, ní, jako nemyslím no že tuto sezónu ještě... To by si Juventus mm -hmm. musel rozvězat kontrakt. Mm -hmm. Ale podle mě, kdyby se to s ním tak vlieklo další sezónu, tak on půjde do Saudské Arábie. Verím tomu tak jako pokud se mu budou vlíz, vleknout takhle zraní, tak určitě. Otázka je, že pokud by mu vydržel zdraví ta a, a, začal, začal jakoby, by to tam drtit, tak by zase nešel, že jo? Ale, no jasné. ale jako v momentě, kdyby, kdyby třeba teďka přišla ta nabídka, tak ji pro přijme, určitě. A Juventus by podle mě byl i jako pro taky, protože ten plat je no. fakt obří. No jasné. Na, na, na poměr Juventusu takhle. Takže podľa mě nás čeká velmi zaujímavá futbalová budúcnosť. Mimochodom, uh -huh. taký detail, já jsem o tom rozprával vo svojom videu, taká pre vás informácia, aby to nebylo jen o názoroch. Tak o tam ide? Vlastne, že PIF, který vlastní Newcastle, on väčšinový podiel v Newcastle, aby sme boli korektní, tak vlastne odkúpilo 4 veľké týmy v Saudskej Arábii. Mimochodom, to PIF je vlastne ako keby štátna investičná firma, která se snaží buď tú krajinu spropagovať, alebo zarobiť. Většinou teda investujú do věcí, ktoré nesouvisí s z zdropou a podobne, pretože aj oni si vedomujú, že je to nejako obmedzené, čiže oni sa snažia vlastne investovať do věcí a vlastne prinášať do krajiny bohatstvo. Mm -hmm. Takže to je vlastne ta PIF. a vlastne oni odkúpili saudsko arabské Al-Ahli, Al-Itihad, to je vlastne Benzema a Kante, Al-Hilal, to je vlastne tých 500 milionů ročne pre Messiho. A taktiež Al Nasr, to jsou čtyři kluby, které mají, kterých vlastně mm. vlastní Public Investment Fund, čiže mm -hmm. vlastně štátný podnik, vládný. Mm. Takže vlastně štát si může povedať, že jdeme propagovat krajinu, cestují to čtyři týmy a oni tam na, nalejí peněze. Yeah. No a okrem toho, co je dost důležité, Saudská nie není iba o PIF, ale je o jiných firmách. Jednou z těch firm je například Aramco. To je vlastně štátna firma na ťažbu ropy, jak se nemýlím, alebo prostě obchoduje s ropou. Ty kupili další tým Al Quatsia. Potom tu máme firmu uh, Diriyah Gate Development Authority. Ty kúpili právě klub Al Diriyah. Potom tu máme klub uh, alebo vlastně firmu Royal Commission for Al Ula, Governorate. Ty kúpili klub v Al Ula. A potom tu máme velkou firmu Neom. Oni sa myslím aj. Neom teraz, buď Neom alebo Aramco sa angažujú ve jednotke. Nie som si už istý, ale ten Neom kupili ďalší tým, Al Sukor FC. A všetky tieto mm. týchto vidíte, že sa snažia kupovať velkých, alebo velkých veľkých hráčov. Čiže vlastne 8 týmov v krátkej dobe zmenilo majiteľa v Saudské mm. Arábii. Všetko sú to firmy, ktoré sú priamo napojené na, na vládu, na štát, na toho ich princa korunného, a každý si jde vlastně urobit, ta firma si jde urobit vlastně z toho klubu nějakou značku, hračku. Vlastně ide jde propagovat Soudskou Arábiu. Ani tak možno nejde o to, hmm. že či se propaguje ten klub jako to, či se propaguje krajina. Im ide skôr no jednoznačně. A, a to bylo něco, o čem jsem mluvil, já jsem to řešil v YouTube nebo v verzi v minulosti, že pokud se do toho vloží, což jsme jako nikdo nevěděl, že se do toho takovýmhle způsobem vloží, tak je prostě reálný tu ligu uh, prostě vybudovat z toho uh, do nějakých osmi let prostě sledovanější ligu, než je, než je League One prostě, která je, a to znamená, že by to bylo v top pěti jako ligách, no. Samozřejmě teďka, a to vidíme, že tohle se prostě děje za půl roku teďka, představ si, kolik těch hráčů tam může být za pět let, jo. Momentálně fakt může být osm jako hráčů no. na soupisku v jednom týme. Až, no jasně, a to ti úplně stačí, ale... Mm -hmm. že ví, že ty, oni ty smlouvy podepisují krátko krátkodobí, to jsou všechno dvouletý smlouvy. Takže ví, že oni můžou každým rokem zvedat tu kvalitu vlastně těch hráčů a úplně easy, pokud takhle budou pokračovat a jakoby vydrží tímhle jako způsobem, tak je velmi pravděpodobný, že budou jako před tou League One a budou trávit v těch top pěti ligách. No. Mm -hmm. Což M. částečně i tohle vlastně mohl být důvod, proč třeba Ronaldo podepsal. Uh, víš, že dostal příslip tohodle už, uh, už v tom prosinci. No jasně. V lednu. Je to možné. Já jen dodám, že chlapci ma už teda doplnili a opravili, že ano, že Aramco se teda angažuje ve jednotce. A dokonca jsou i aj Aston Martinu. No a oni sa vlastně sa odskarabí a okrem futbalu je vlastně vlastne aj do golfu. Oni tam odkupili ligu, která se volá myslím Liu alebo Liv. A o čo tam ide? vlastně zobrali to rovnakým, rovnakou stratégiou, že vlastne do tej ligy, ja neviem ako fungujú tie ligy golfe alebo ty organizácie, ale podstatná pre mňa bola jedna veta a to bola tá, že do tej súťaže dokázali zlákať 10 z najlepších 50 golfistov na svete mm -hmm. a Tigerovi Woodsovi ponúkali, že keď sa vráti, alebo neviem, či Tiger Woods skončil, alebo neskončil, je to jedno, As ale ponúkali mu 800 milionů ročně ty píčo. Čiže okrem tohto sa Saudská Arábia tlačí do golfu a samozřejmě samozrejme aj do e-športu. Dokonce minule ten ich minister športu s tím ich princom vlastne oznámili, že, alebo vlastne hovorili o tom, že ako je e sport dôležitý, lebo oni si vlastne Saudská Arábia dali dlhodobý plán, ten plán sa volá, že Vízia 2030 a tam si stanovili mm. cíle, ako propagovať krajinu, ako ju zviditeľný, ako zarobiť samozrejme aj peniaze. A normálně tam uh -huh. mají vlastnú kategóriu, jakože samozřejmě futbal a tieto veci všetky. za sa sveta chcú zorganizovať, azijský pohár budou organizovať, ale majú tam aj normálne kategóriu e-sport, v ktorej chcú uh -huh. byť jakože číslo jedna. No a už tam mali nějaké po pokusy, ty prvotné možno nevyšli skrz to, že vlastně čelili kritike práve kvôli tým ľudským právam a všetkému tomu ostatnému ale mm -hmm. už tam majú nějaké ďalšie pokusy, kedy sa snažia nejaké odkúpiť firmy, vytvoriť ligy a, podobně. podobne. Takže Saudská Arábia má normálne verejne predstavený plán, si to můžete vygooglit, volá se to Vision 2030 a je tam veľa bodov, ktoré vlastne chcú splniť a které si zaomienili a jednou z tých je samozrejme futbal, F1, e-sport, ale potom aj nějaké ďalšie, ktoré nesúvisia iba so športom, hej, ale víme, že cez sport velmi ľahko spropaguješ tu svoju krajinu. Jo, jednoznačně. A o, podle mě je skoro jistý, že dostanou i ty mistrovství SETA. Zvlášť pokud takýmhle způsobem propagují fotbal, o, tak je prakticky jistý, že to dostanou, že finance na to mají a no a je to prakticky jistý, si myslím. Víš, že tam bude vybudovaná i nějaká. Je to pro, bude to pro mě mnohem sympatičnější, než o, že v Kataru z ničeho nic, o, kde tam fotbal ani nevěděl, že se hraje 11 na 11. Mm. tak najednou bylo mistrovství světa. Tak tahle cesta, že faktem fotbal jako v té zemi bude jakoby sport jako číslo jedna a, a fakt tam ty hráči jsou, tak je to pro mě mnohem jako sympatické. Takový, dává, dává mi to větší smysl. Mm. Chápem, jako to myslíš. Takže máme všechno. Máme všechno, takže děkujem všem, kdo jste koukali uh, na dnešní podcast rozkecáno, no a my se s váma vidíme zase klasicky příští týden.